dneska již zahájím jednání. Vítám vás na druhém letošním jednání zasedání zastupitelstva města a tímto jej zahajuji. Dnešní zasedání zastupitelstva města bylo řádně svoláno. Informace o něm byla zveřejněna na úředních deskách městského úřadu, jak na elektronické, tak listinné. Dovolím si přítomným připomenout, že od letošního roku používáme pro správu dokumentů a průběh jednání zastupitelstva aplikaci usnesení.cz, prostřednictvím které byla rozeslána pozvánka zastupitelům a nasdíleny podklady k jednotlivým projednávaným bodům dnešního zasedání zastupitelstva. Zároveň si připomenout, že letošním rokem právě zahájením používání této aplikace došlo ke změně číslování pořadí zastupitelstva a číslování usnesení. Mění se tedy číselná řada, která začíná letošním rokem. Podle prezenční listiny je přítomno 13. To není někdo před nás? Tomáš ještě asi není. Už asi bych chtěl pevně. Měli zkontrolujte, prosím, že jo. Tady zatím je 12.15. 13. Měl to ukazuje 12. Tak dobře, tak zatím 12, nicméně stále je to nadpoloviční většina, takže zastupitelstvo je usnášení schopné a můžeme pokračovat. 14 je, tak je přítomno 14 členů aktualizace návrhu. Přítomné je tedy nadpoloviční většina členů zastupitelstva, zastupitelstvo je usnášení schopné. V případě, že některý z vás zastupitelů bude potřeba dopustit nějakou chvíli jednací místnost, prosím, abyste se z aplikace odhlásili a potom zase zpětně přihlásili. Hlasování a dnes již i přihlašování do diskuse bude probíhat elektronicky. Záznam celého jednání, včetně diskuze, bude zaznamenán tady tím zařízením prostředků, které snímá jak zvuk, tak video. A ten audiozáznam bude nahrán do aplikace, včetně minutáže, takže veškeré jednání, které tady dneska bude sděleno, bude zaznamenáno tak, jak bude sděleno, a bude včetně minutáže tam uvedeno. Čímž bychom měli zrychlit pořízení záznamu ze zastupitelstva nebo zápisu ze zastupitelstva a předejít případným nějakým sporům. Tak, takže to je vysvětleno, jak budeme dneska hlasovat a jak se budeme přihlašovat do diskuze. Jenom upozorním, že v souvislosti se zpracováním vašich osobních údajů, uplatnění vašich žádostí a připomínek je potřeba se obrátit na pověřenkyni pro ochranu osobních údajů a kontakt na ní je uveden na webových stránkách města. Zasedání zastupitelstva jsou veřejná, občané města se mohou účastnit, případně vystoupit se svými názory a požadavky. Veřejnost se bude do diskuse přihlašovat zvednutím ruky a zapisovatelka zaznamená, že se někdo hlásí a poté budeme vyzývat. Přítomné zastupitele prosím, aby si po dobu jednání sklub nebo i veřejnost, aby si sklubili své mobilní telefony. Takže tím jsme udělali zadost úvodním oficialitám a můžeme zahájit projednávání. Budeme volit pracovní orgány zastupitelstva. Prosím o návrhy do návrhové komise. Navrhujeme pana Vítka Peňužka. Peňužek. Pana Reichla. Můžeme takto? Můžeme takto? Nebo už se musí hlásit do té diskuze? Ne, to asi... Tak. Já nevím, já se tam... Teďka navrhujeme, tak si... My navrhujeme. Dobře, takže víte, Křížek, Lukáš Reichl a Ilonu Ptáčkovou na... Ne? Tak to menší.
Nejdřív. Jo. Lukáš Reichl, Jan Munčík, Vít Peníže a Petr. A my ho nevidím. Už jo. Tak, kdo je pro přijetí návrhové komise v tomto zní? Dobře, tak budeme hlasovat najednou, pardon. Tak, a pověřovatelé zápisu, teda za nás Ilona Ptáčková a... Za nás pan Bittengl. Pan Bittengl. Takže, Ilona Ptáčková a Bittengl. Takže, kdo je pro přijetí návrhové komise ve složení Lukáš Reichl, Vítek Peníček a Jan Menčík a ověřovatelé zápisu Jana Ptáčková a Vítek Peníček. Tak, takže návrh byl přijat, ve složení byl navržen, můžeme pokračovat dál. Přistoupíme programu jednání. Do programu jednání, tak jak bylo navrženo v pozvánce, navrhuji doplnit bod, který jste měli již v materiálech doplněný. Je to bod nazvaný Memorandum a smlouva o společné investici s VKM. A dále jsme obdrželi žádost pana Peníška o zařazení bodu, který nazval Vysvětlení o neudělení městské dotace na pořádání osvíceckého koncertu v areálu AFK. A navrhuji tedy tyto dva body doplnit navržený program jednání. A tímto, jestli máte tomu nějaké dotazy? Jo, ježiš, je to dělat ty diskuze. No, budou to teda body 13 až za různé, no? Ne, zařadí se to před bod různé, za bod 11 zpráva kontrolního výboru bude zařazen bod. Ono zůstává to číslování, ale projednávání necháme bod různé až na konec, tak jak je zvyklostí. Tak jestli nemáte žádné další... Prosím. Já jsem asi tu diskuzi, jestli teda pojedeme obyčejně, nebo pojedeme přesně. To by bylo to složitý asi, no. Tak ale tak to. Já jsem chtěl jenom poprosit, jestli bychom ten bod, teď teda já, který jsem žádal, 14, mohli v rámci dojednání zařadit na začátek. Co bod zpráva finančního výboru. Že jsou tady lidi z veřejnosti, kteří myslím, že jsou tady kvůli tomu, kvůli tady tomu bodu. Tak aby jsme tady veřejnosti nemuseli držet celou, že veřejnost celý jednání ze zastupitelstva. Zajímá právě to, co se odehrává na zastupitelstvu, jestli rádi. Já mám takové indicie, že jsou tady dost zástupců veřejnosti, kteří jsou tady kvůli tady tomu bodu. Ale to je návrh, o který můžeme hlasovat nebo nehlasovat. Nebo jak to funguje. Takže dáváte návrh na to usnesení, že bod číslo 14 se předřazuje před zprávou finančního výboru. Ano. Ty teda nevím, jestli to nějak ty aplikace ještě? Prosím. Jestli nějak ty aplikace je to potřeba? No já takhle protinávrh, no. Jestli tam vidíš přidat protinávrh, u toho návrhu jsme se jim dalo dole. Takže návrh usnesení bude volba proběhu jednání, ale já tam zase nemám ty staré body. Ty jsou tam automaticky. Ten bod zní, to usnesení zní, zastupitelstvo schvaluje návrh programu jednání s těmito změnami. S těmito změnami. A tam je teda i ten bod. Dobře. S těmito změnami, čárka s tím, že projednání. Thank you.
už sebe vidím. Takže přečtu protinávrh. Zastupitelstvo schvaluje návrh programu jednání zastupitelstva města s těmito změnami. Doplňuje se bod číslo 13, memorandum a smlouva o společné investici z VKM. Doplňuje se bod číslo 14, vysvětlení o neudělení městské dotace na pořádání posvěceckého koncertu v AFK s tím, že projednávání bodu číslo 14 se předřazuje před bod číslo 3. Kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? Lukáši, čeká se na to. Návrh byl přijat. Tak, dobře, tak máme vyřešený program jednání dnešního zastupitelstva a ještě je potřeba informovat ostatní zastupitelé o tom, respektive měli jste tu přílohu již nahranou v tomto bodě, že pan Bartoš před zápisu, takže už je to schválené. Mm-hmm. Je to schválené, že já už musím ukončit to pojednávání bodu. Byla podána námitka k zápisu. A ještě to pro mě se asi vrátí totiž. Kdy budeme řešit námitku k zápisu předchozího zastupitelstva. Námitka, seznámili jste se znění námitky, nebo ji mám přečíst? Námitka se týká závěru zastupitelstva a uvádí se. Vznáším námitku proti formulaci zápisu z jednání zastupitelstva v bodě různé. V předloženém textu je uvedeno. Pan Menčík se dotázal pana Bartoše, jaký zaujme postoj k výsledku soudního sporu s bývalou ředitelkou Raveane. Pan Bartoš odpověděl, že na tuto otázku nebyl připraven, nemá podklady pro vyjádření se. Toto tvrzení se nezakládá na pravdě. Má být uvedeno. Pan Menčík se dotázal pana Bartoše, jaký zaujme postoj k výsledku soudního procesu s bývalou paní ředitelkou Raveane, která podle nepravomocného rozsudku způsobila městu finanční škodu. Pan Bartoš se dotázal, zda pan Menčík může tvrzení o škodě dokázat rozsudkem. Pan Menčík rozsudek nepředložil a pan Bartoš mu doporučil, ať si jej do příštího zastupitelstva v této věci obstará. Tak, já jenom k tomu konstatuji, že zápis, tak jak byl sestaven, byl ověřen ověřovateli, kteří k tomu znění nevznesli žádné připomínky. Tak, otevírám. Tak já se toho asi chytnu, směřuje to na mě. Máme jako audio video záznam toho zastupitelstva. Nevím, jestli jsi se na něj díval, já jsem si to pustil a já musím souhlasit, že s tím, co je uvedeno zápisu, už si to můžete nechat ještě, ať na to můžeme koukat všichni, že je to tam uvedeno jako správně, trošku jakoby zjednodušeně, nicméně rozhodně jsem, ten rozsudek je pravomocný, nikoliv nepravomocný. To je jedna věc, takže nemůžem dát do zápisu, že teda dle nepravomocného rozsudku. A vy jste se mě dotázal, jestli ten rozsudek mám, já jsem říkal, a vy jste sám říkal, že to usnesení soudu si opatříte sám. To vás teďka cituji, takže zase, takže řekl, mám předstarat, já, ano, a vy jste pak říkal, že si ho opatříte sám. A víte proč, jestli teda už to v této věci, protože v tu chvíli, kdy jste pronesl tu větu, ani, jak jsem si ověřil, ani inkriminovaná Raveane, a tož já, jako obyčejný svědek, my jsme ho prostě neobdrželi, protože ještě totiž nebyl po odvolání ke krajskému soudu vydán. Takže jsme ho neměli.
Jo? Protože to prošlo několika stupní vývoje. Ten rozsudek byl na okrese, jedna odvolání státního zástupce, druhé jednání a třetí odvolání státního zástupce ke kraji. Takže jsme takový rozsudek neměli. Jo, paní Ravena, určitě ten rozsudek musí mít, jinak by nemohl být pravomocný, pokud by ho neobdržela jako obžalovaná a odsouzená. A je to tak, že to druhé odvolání státního zástupce k krajskému soudu, krajský soud zamítl a tím okresní soud už nevydává nové rozhodnutí, protože jeho rozhodnutí a rozsudek platí. To znamená, ten rozsudek, který dostala paní Ravené, je platný a je pravomocný. Mně to nějak, jakoby, já nevím, se k tomu vyjádřil, prostě já si myslím, že to je jinak, ale nechci komplikovat jednání tohoto zastupitelstva, protože to je naprosto nesmyslný se také dohadovat o nějaký detail. Já myslím, že podě různé si to můžeme vyřešit. A trval bych na tom, aby se to, nebo mi to potom nějak vytiskněte, já nemám počítač, takže já si to neposlouchám, nekoukám na to, jo, já to ani nemám poslouchat, takže když to mi to nějak vytisněte nebo napište, anebo to vůbec nedělejte, a já prostě jenom tvrdím, že vy jste mi ten rozsudek, který byl 24. ledna 2024 nastoupila, začala jeho pravomocnost, že byl takto vydán, tak tady žádný nebyl při tom jednání. Já jsem říkal, abyste, protože vy jste hlavní, meritum věci bylo v tom, že bych se měl já omlouvat limčickým občanům za chování naší paní ředitelky, nebo za její působení, abyste tam uvedl, že byla dle pravomocného rozsudku způsobena škoda ve výši 7,4 milionů. A to já považuji za lež, jo? Proto jsem na to reagoval. Tak já vám klidně můžu jako citovat z toho rozsudku. Ale já myslím, že to nechme na program jednání, ať nezdržujeme. Dobře, takže tu námitku stahujete? Nestahuju. Tak budeme muset doplnit teda usnesení, o kterém budeme hlasovat, jestli se námitka zařazuje do zápisu. No, já se obávám, že to budeme muset doplnit ručně potom, protože z momentu, kdy jsme hlasovali komise bod, tak jsem uvažoval. Tady už není možnost přidat usnesení. Já myslím, že si to měla taky vyjadřovat ověřovatelé zápisu, protože buď teda pochybili o ní. Ne, to není o pochybnosti, to je o tom, že každý zastupitel má právo vznést připomínku k zápisu. Usnesení by mělo znít, zastupitelstvo města souhlasí se zařazením připomínky do zápisu. Připomínku pana Bartoše do zápisu z jednání. Prosím. Mám to nějak vzadu? Teďka asi bychom to měli zapsat, protože došlo asi k chybě, že to měli uzavřela a měli jsme tam přidat ještě usnesení právě o té připomínce. Mluvám se za tyhle technikály, ale to časem vypilujeme. Tak jestli teda jak to zjím, zkusíme se zapsat. No, si napíšem stejně všichni. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím připomínky za pana inženýra Bartoše. Jedná námitku. Ne, tak, byly to připomínky. Jo. To je námitka v zápisu, hlasujeme o námitce a přijetí námitky v zápisu. Zápisu z jednání. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím námitky Pavla Bartoše k zápisu z jednání zastupitelstva 1/24. Tak připomínky nebo námitka. Je to nazvaný jako připomínka, ale formálně by to měla být námitka. No, jak máme stejnou verzi, absolutně. A tímto teda budeme muset hlasovat po starou vednutím ruky, teda nemohlo se, ale tohle to říká. Jo, díky. Tak. Honzo, přečti to prosím tě ještě jednou. Zastupitelstvo města souhlasí s
S přijetím námitky zastupitele Pavla Bartoše v zápisu z jednání zastupitelstva 1/2024. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 6. Tak ještě jednou. Kdo je proti? A zdržel se. Mohli byste mě teď vysvětlit, co se vlastně stalo? Tak hlasovali jsme o námitce. Přijetí námitky. Ano. Tuto námitku jsem pochopil, zastupitelstvo nepřijme. Ano, to znamená, že nebude zapracována do zápisu. Tak a teď už opravdu postoupíme dál programu jednání. Měli poprosím, aby přeskočila teda na ten bod, který byl zařazený jako předposlední. Asi si taky pořídím počítač. No, trošku se omlouvám, to jsou prostě věci, které když se stanou poprvé, tak se to musí. Prosím. To je určitě kompliment. Nejsou to úplně procesně. Myslete na to, co se dneska řekne. No, to zpět, okamžitě. Já bych si pravda, bych si pochodil. Přihlásit do diskuze, nebo se nemám hlásit do diskuze? Už jste se přihlásil. Tak můžu hovořit. Dobře. Tak, v letošním roce je to taky trošku divoký s dotacem, ale budu se tím celým zabírat. Jedna teda z těch žádostí o dotace, která byla řádně projednána v dotační komisí a byla schválena nebo doporučena radě teda k financování, je i věc pořádání posvícnického konceptu v areálu AFK, víceméně ve úplně stejném módu, tak jako proběhlo v loňském roce, kdy AFK s tou žádostí uspělo, od města dostalo finanční prostředky a s ohledem na to, že město se zřeklo pořádání kulturních akcí během posvícení jako organizátor, tak teda uspořádalo ten koncert v areálu AFK. V letošním roce, jak už jsem to teda zmínil, ta žádost byla vlastně podána stejným způsobem. Dotační komise doporučila tuhle akci k financování, jako vlastně za součást prostě tradice v Lipčicích. Nicméně potom teda došlo k tomu, že rada města zásadním způsobem zasáhla vůbec do udělování mnoha dotačních titulů, nerespektovala vlastně rozhodnutí a doporučení dotační komise ve velkém případě dotací. A jedním z nich je teda záležitost toho posvícenského konceptu.
Takže já bych chtěl slyšet od vedení města, z jakého důvodu nechce tuto akci dovolit uspořádat v areálu AFK a proč nechce tuto dotaci AFK přidělit. Jenom procesně, já vám to ráda odpovím, ale předpokládám, že se také musím přihlásit do diskuze, což jsem neudělala. Že se tímto přihlašuju do diskuze. Už jsem v diskuze. Tak vzhledem k tomu, že jsem se v letošním roce z Rady města více věnovala městským dotacím, tak na toto odpovím. Tato žádost není jediná, která není uzavřená. Máme tam těch žádostí víc. A ty žádosti jsme vlastně tak, jak to bylo v zápise z rady, některé ty neuzavřené jsme dále projednávali se žadateli, hledali jsme cesty, jakým způsobem ty akce uspořádat. A stejně jako ostatní žadatelé, pozval jsem pana Bittengla, co by předkladatel té žádosti, aby jsme probrali společně to, ty důvody, proč Rada města chce o téhleté akci více mluvit. S panem Bittenglem jsme měli schůzku, měli jsme schůzku takovou neformální jenom ve dvou. Na té schůzce jsem mu sdělila, že koncert na posvícení podporujeme, že jsme to pochopili, že to je tradiční záležitost, kterou dříve organizovalo město. V loňském roce se to pochopilo AFK, za což jsme byli rádi, protože jsme v tom loňském roce ani neměli kapacitu na to takhle velkou akci pořádat. Takže to bych tady ráda zopakovala. Jako koncept na posvícení vítáme, myslíme si, že by měl být. Považujeme to za už teď konc, po těch pár letech, co se koná, jako akci tradiční. Loni se teda pořádal na areálu AFK. Poté jsme zaznamenali nějaké stížnosti na hluk od obyvatel z okolních domů. Zaznamenali jsme bohužel stížnosti i v průběhu roku na jiné akce, a to i prostřednictvím Policie České republiky. A zároveň, což jsem teda také panu Bittenglovi sdělila po prostudování nájemní smlouvy, čemu jsme se věnovali v loňském roce, jsme zjistili, že nájemní smlouva je nastavena tak, že v areálu AFK, areál AFK je pronajímán za účelem sportovní činnosti. Je to tady několik různých důvodů, proč jsme přemýšleli nad tím, kde ten koncert, a opakuji, že ten koncert podporujeme a chceme ho, kde ten koncert uspořádat, tak aby to, tak abychom zamezili nějakým jakoby jiným kolizím a tak, aby ten koncert byl vlastně jako lépe přijatelný. Přemýšleli jsme nad náplavkou, to jsem zase říkala panu Bittenglovi, přemýšleli jsme, zda by to bylo možné udělat v areálu plovárny, což je jako další teda možnost, kde ten koncert uspořádat. Panu Bittenglovi jsem také řekla, že bychom rádi nejenom tuto otázku probrali s širším vedením AFKčka a požádal jsem ho, zda by domluvil takovouhle schůzku. Poté jsme udrželi, tedy nikoliv, jak jsme očekávali, že se setkáme a probereme to a budeme hledat cesty, jak to řešit, tak jsme udrželi otevřený dopis zastupitelům. Na ten my jsme odpověděli zase s návrhem, že by bylo fajn se o těch věcech normálně bavit. Tak jenom tohleto jsem chtěla vlastně jakoby předestřít. Nebo otázku koncertu během posvícení jsme teď po té, co byla podepsána nová smlouva s novým provozovatelem areálu Koupaliště, tak jsme s ním tuto otázku otevřeli a provozovatel Koupaliště rád koncert na areálu Koupaliště uspořádá. Takže jestli vlastně jde o to zachovat tradici těch koncertů na posvícení, které jsou oblíbené,
jako tradice může dál pokračovat. Nemusí to být v režii ani města, nemusí to být v areálu AFK, kde to má nějaké nevýhody, které jsem popsala, a může to být v areálu, který je tomuto vlastně jakoby určen. Taková je teď současná situace. Ještě bych chtěla doplnit, že jsem panu Bittengovi na té zkusce říkala, že by bylo fajn, pokud by fotbalisti přišli s nějakou akcí třeba i během posvícení, která by byla menšího rozsahu, která by měla ten přesah do toho sportu, třeba nějaký koncert, který tam stejně dělávají, ale je u té klubovny, není na ploše hřiště, neníčí se tím to hřiště samotný. Mohlo by to být třeba nějaký zahájení sezóny, vlastně tam takovýhle akce děláte. A rada města je otevřená se takovéhle úpravě té žádosti, úpravě žádosti v tomhletom smyslu věnovat. Má se do diskuze. Takže já musím říci, že ve své podstatě souhlasím s tím, co tady paní místostarostka řekla. Nicméně z mých úst zaznělo, že my chceme spořádat tu zábavu nejenom v rámci tradic, ale v rámci toho, že prostě, abych odpověděl takhle. Nemyslím si, že když máme nájemní smlouvu na sportovní činnost, takže nám to výhradně nezakazuje jakoby dělat tam jiný činnosti. Jsme spolek, který se zabývá převážně poskytováním sportovních a nějakých služeb fotbalových. Nicméně doprovodný akce asi bychom tam dělat mohli a dělali se tam pravidelně každý rok. Myslím, že je to dětský den, vlášování a jiné věci. Takže to tam běží. A to, že jsme se rozhodli jakoby pokračovat v té tradici v době, kdy město se rozhodlo, že to dělat nebude, že prostě přenese tu zodpovědnost na spolky, jak jsme se to uchopili a mysleli jsme si, že na základě toho loňského roku s tím není vůbec žádný problém. To, že jednou za rok nebo prostě při takové akci je nějaký hluk, to si myslím, že bude i na koupališti a budou lidi, kterým to může vadit taky. Ten hluk je třeba, i když je majales na Sokoláku a je to v neděli a lidi chtějí mít v neděli odpoledne klid, takže svádět to na to, že je to rušení klidu. Myslím, že to je na městě, aby vysvětlil lidem, že v rámci oslav posvícení jednou za rok jakoby, do 12 hodin může hrát muzika. To jako nemyslím si, a je to i na jiných městech, nejenom v Lipčicích. A bral jsem to jako odměnu pro lidi, kteří prostě s námi sympatizují, kteří ten klub leta letoucí podporují, nejenom finančně, ale i svojí prací, kteří tam prostě i zdarma chodí a ať děláme jakýkoliv akce, tak přijdou a pomáhají nám s tou činností a pro nás je to jakoby takové poděkování, jsme jako v domácím prostředí. Já jsem vám říkal, že z hlediska logistiky se nemůžu představit lepší prostředí na uspořádání takové akce, než jako je v Lipčicích, v Letkách to hřiště, kde je v podstatě veškeré zázemí pro toto udělat. Co se týče té hrací plochy, tak samozřejmě tam může dojít k určitému poškození části té plochy, ale je to období vegetace, takže vy sama víte, že během 6 neděl tam ani nevíte, že nějaká akce se konala. Jo, takže ty vaše argumenty mi připadají jakoby dost takový fádní. Jestli řeknete na rovinu, jestli jste se rozhodli dát to na koupaliště a ne AFK Lipčice, tak my s tím nemáme problém, tu dotaci nám nedávejte, ale pak, když nám to tady zakážete, aby jsme si i přesto z vlastních zdrojů tu zábavu udělali, tak prostě nám to zakažte a my to budeme respektovat, protože jste rada města, ale myslím si, že to není ta správná cesta. Já jsem přihlášení, že jsem se s dovolením přihlásila jenom jako dodatek k tomu, co říkala Tereza, co jste zmínil sám, tak že teda loni bylo nevhodný počasí zrovna, ale myslím, že díky tomu, že tam byl, kvůli tomu, že tam byl ten koncert, tak se potom následující den museli zrušit fotbalový zápas, protože potom dešti, myslím, že jo, že to tak bylo. Od rána začalo být. Jestli vám o tom můžu vstoupit, samozřejmě to počasí nebylo dobrý, ale žádný zápas nedorušil. Že odehrálo se to všechno tak, jak se to odehrát mělo v tom režimu. Hrál tam dokonce i celostátní liga dorosti se tam hrál. Stará garda, ale stará garda není oficiální soutěž, takže tam to zruším já, i když prší normálně a pošlu je pryč. Protože to tak je. Stará garda to je zajímavá činnost a není to žádná oficiální soutěž. Nedošlo k žádnému porušení v tom, že bychom zrušili soutěžní utkání.
Já bych se teda chtěl zeptat, kolik bylo těch stížností na ten hluk na podání toho posvícenského koncertu v loňském roce. Jako počet nevím. Takže víte co, jako stížnosti o posvícení na hluk asi budou vždycky. Posvícení je jednou za rok. A jednou za rok ty Rybčice najednou žijou. A vy říkáte kvůli tomu, že dva lidi si stěžovali, nevím, zbytovek na fotbale, že tam teda byl hluk, tak kvůli tomu nebudeme dělat tu akci. Stejně tak si můžou stěžovat dva lidi, když bude akce na koupališti, a jde to úplně na stejno. Stejně tak si lidi stěžují na traktoriádu, že je rušení nočního klidu. Já bych šel teda, vysvětlil by se lidem, podívejte se, jednou za rok se dělá prostě posvícení a jednou za rok ten hluk, i když vás to nebaví a chcete žít v tichosti a harmonii, tak ten hluk prostě přežijte. V minulosti už jsme tady to řešili tím způsobem, že se dělala i vyhláška, že jo, prostě hluk jako překročení na nočního, myslím si, jako nebyla třeba, já prostě neodpovím. Takže proč se snažíte vlastně bojovat proti tady sdružení, který to chce, ale vy proti němu bojujete? Ty fotbalisti to chtějí prostě uspořádat, chtějí to uspořádat na hřišti. Vědí, jak se to hřiště chová, co se na tom hřišti dá dělat nebo nedá dělat. Vy do toho hřiště vlastně nijak jako nezasahujete. Ty fotbalisti si to dokážou přece jako počívat prostě tohle to sami. A vy chcete lidem nařizovat teda, jakým způsobem se budou bavit. A řeknete, nebudete na AFK a my to dáme takhle radšinovýmu provozovateli poupavišti, teda aby měla, nevím, kšeft na posvícení. Přijde mi to úplně jako, proč tím spolkům do toho takhle saháte? Nesmyslně, za mě. Proč jako říkáte, a vy to budete dělat takhle a takhle, a příště jim budete říkat, jak mají kopat ten fotbal. Mně to tak přijde. Já bych chtěl ještě doplnit, my jsme samozřejmě trošku čekali, že tím, že ta akce byla jako prvně taková většího rozsahu loni, tak my jsme i dopředu vlastně všechny lidi, co v okolí Rybčic bydlí, my jsme je obeslali, my jsme jim napsali vlastně dopis, kde žádáme o shovívavost, že ta akce tam bude. My jsme dodrželi veškeré jakoby věci, které jsme slíbili, ve 12 hodin se hudba vypla. Nemyslím si, že by tam byla policie. A já samozřejmě chápu, že jednoho, dva lidi to prostě může štvát, ale to bude štvát prostě všude. A jestli to bude na Plavce, nebo to bude nahoře traktoriáda, nebo to bude Majáles v centru města, tak vždycky, ale je to prostě posvícení. To je jediné, co vám tady za nás jako můžeme říct, a trošku mě mrzí, že vlastně nám tak nějak, jako jak říká Vítek, nařizujete něco a já vůbec nevidím důvod, proč by třeba nemohly být v těch Rybčicích akce dvě. Jsme třeba půltisícové město. Prostě proč by nemohla být jedna zábava prostě na koupališti nějakého druhu, nevím. Mohla by být zábava prostě na AFK, zase třeba jiného módu, jiná hudba, jiná kapela a lidi si můžou vybrat, jsme třeba půltisícové město. Tak loni prostor na koupališti nebyl, letos je a nějakou tradici, kterou jste hledala předtím, tak jestli se nepletu, tak kde byl tam DJ. Tohle to ještě pořádalo město hlavně, ale teda já mám trochu problém s větou, že nepodporujeme fotbal, tak chtěl bych říct, že jsme se tady všichni shodli na rozpočtu ve výši zhruba 500 000 korun na fotbal, tak bych rád teda do zápisu uvedl, že my se skutečně fotbal podporujeme, my všichni spolu, ne my tady, tahle ta část, ale my všichni společně, vy taky. Já teda bych se tady k tomu přidala, že mi obecně velmi vadí, když tady z těch už slyším a rozseváte po městě názor a věty, že vlastně rada města, potažmo současné vedení je zásadně proti AFK a snaží se vám všem házet klacky pod nohy a snaží se tam vlastně bojkotovat veškeré ty akce, na které jste byli zvyklí. Protože přesně jak jste řekl, ten koncert je tady nějaká tradice a proběhl jeden jediný rok loni. Protože to byl docela výjimečný rok. Všechno předtím to probíhalo na Náplavce a tam vám to přišlo v pořádku, že AFK přichází o výdělek z toho koncertu. Bylo to v pořádku? Já se nemůžu přihlásit, já nemůžu odpovědět to, že mi se tím bude mluvit paní Násilová. Aha, tak nemůžete odpovědět, protože nejste přihlášen do diskuze. No, bohužel je ten systém takhle nastavený, takže bohužel nemohu, to tak. Já když tu myšlenku udržíme a dostaneme se přes paní Nehacilovou, tak si do toho zase, tak vám na to odpovím. A velice jednoduše. Tak ne, mě prostě jako vadí, pokud to tady stavíte tímhle stylem, jo. Že prostě jako rada města a vedení města
tady něco zakazuje AFK a hází vám klacky pod nohy, že si nemůžete uspořádat zábavu, tak jak by se vám líbila a pořádat v ten samý čas na 3,5 tisícový město, dva koncerty v různých částech obce, ve stejný čas jste to myslel, pane Rajchovi, zase nemůžete odpovědět. Ne, nemůžeš odpovědět, protože jsem chtěl asi někdo diskusit. Tak mi to přijde jako docela hloupý nápad, nezlobte se. Ať jsme, jestli si myslíte, že 3,5 tisíce město je velké město, že uživí dva velké koncerty a že se na to ty městské peníze mají vydávat, tak si myslím, že to není fakt dobrý nápad. Můžu si ty akce udělat na konkrétně jiného času. Jo, držíte myšlenku. Já teda jenom vysvětlím, tohle to je procesní záležitost a jde o to, že pak tam budou zaznamenány ty časy. Takže jestli vám nevadí, že budete zaznamenán s vaší odpovědí pod časem diskuze, kde ji začala Ilona Ptáčková, tak klidně jako odpovězte. To je opravdu jenom o tom ukočírování té diskuze a nějaký záznam, takže já s tím nechom. V rychlosti dodám, že ohledně toho rušení, toho klidu se nejedná o to, že tady zaznívají i na jiných akcích různý decibely v průběhu dne, tady jde o ten čas po té 22. hodině, to je všechno. A ano, tyhle ty akce jsou potom problematické. Hlasala jsem se taky v době, kdy jsem chtěla reagovat na něco jiného, vlastně jsem chtěla zopakovat to, že my nechceme nikomu zakazovat posvícení, že nechceme vůbec zakazovat celou tu akci, jak jsem řekla, my chceme, aby tady ten koncert byl. To jsem říkala opakovaně v tom úvodním slovu. A v loňském roce, ještě předtím, než se domluvilo, že ta akce bude na hřišti v Letkách, jsme se bavili, kde by bylo nejvhodnější ten koncert uspořádat. Bavili jsme se o tom, nevím, na kterém plénu přesně, ale společně. A to AFKčko jsme brali jako vlastně takové řešení, které nám trošku vytrhne trn z paty v momentě, kdy město nemělo kapacitu na ten koncert pořádat. Proběhlo to tam a teď jsme se posunuli do fáze, kdy říkáme, pojďme ten koncert udělat, pojďme ho podpořit. A udělejme ho tam, kde, na tom místě, které je k tomu nejvhodnější. A jenom říkáme, že si nemyslíme, že hřiště AFK je to místo, kde by to bylo nejvhodnější. Máme tady areál plovárny, kde si ten koncert zorganizuje sám ten provozovatel. Město nebude muset do toho dávat žádné finance. Je tam u toho hospoda. Je to vlastně pro město jakoby nejsnažší. A pokud si v rámci posvícení bude chtít AFK uspořádat nějakou jako další akci, tak pojďme se o tom bavit. Ale bohužel došlo k tomu kroku dvě, že se o tom bavíme. To AFK dosud jako odmítlo, nebo prostě jsme se nepotkali z nějakých důvodů. Tak já navážu teda, pokusím se navázat na paní Ptáčkovou. Vy jste teda vlastně jako tady naznačila, že tak jako tradice těch koncertů na AFK není a proč to jako, že nám nevadilo, proč jsme to vlastně jako tomu AFK brali tím, že byly ty koncerty na náplavce. My jsme AFK, ty koncerty v areálu AFK nebrali proto, protože AFK nemělo ambici ani tyhle ty koncerty pořádat, protože v okamžiku, kdy vedení města bylo schopné pro lidi udělat velký posvícenský koncert na náplavce, tak nikdo jiný nechtěl dělat nějaký koncept. AFK se ujalo konceptu proto, protože se město rozhodlo, že takovouhle akci pořádat samo nebude. Nechce, nemá zájem, nemá čas, chuť, nevím z jakého důvodu. A deklarovalo to, že kulturu a společenské věci chce převést na spolky, aby to pořádali spolky. Tady z toho důvodu teda AFK v loňském roce uspořádalo posvícenský koncept. V letošním roce, protože si myslím, že statut města zůstává v téhle otázce stejné kultury a společenských akcí, že to mají pořádat spolky, tak AFK opět požádalo o tuto dotaci, aby uspořádalo teda posvícenský koncert, kde jinde, když je AFK, tak aby to uspořádalo ve svém areálu. Můžeme diskutovat o tom, jestli koupaliště je lepší, nebo AFK je lepší a okolik, jestli o 2% a o 5%, nevím, to je asi jako veřejná. Jako obecná diskuse, o kterých bychom se mohli bavit. Takže to je jenom jako doplněk tady k tomu, proč vůbec AFK dělalo nějaký koncept. Kdyby, myslím, vedení města
na začátku roku nebo na konci loňského roku řekl, ano, my jako vedení města chceme opět si vzít posvícenský koncert pod svoje křídla, tak by AFK ani tuhle tu žádost nepodával. Ale město tohle to neudělalo. Město teďko v březnu nebo v dubnu začíná říkat, že vlastně nedělejte koncert, my ho vlastně ale jako taky nebudeme dělat, ale dáme to tomu novým provozovateli. Ale s nějakou koncepcí, co to město teda chce o tom posvícení nebo nechce, by mělo přijít už mnohem dřív. Protože jestli si myslíte, že teď v březnu a v dubnu se skládnějí kapely na posvícení srpnu, tak žijete v divném světě. Nevím, když organizujete hašlerku, že jo, tak předpokládám, že ty kapely na tu hašlerku taky nescháníte jako 3 měsíce dopředu. Myslím si, že máte rezervovaný taky mnohem víc dopředu. Třeba ne. Takže tolik za mě. To AFK chce prostě uspořádat ten koncept proto, protože tady město nepořádá žádný koncept. Chce to uspořádat logicky ve svém areálu. Tomu areálu to neuškodí. Ano, budou 2-3 stížnosti na hlu, ale to bude tak asi celý. Vy jako město tohleto, teda ten pochopil, že ten statut je prostě takový, že to nedovolíte, nedáte peníze teda AFK, zakážete to AFK, aby to tam pořádalo a dáte ten koncept na provozovateli koupaliště. A to je, myslím, status quo. Já vlastně nevím ani co, o čem by se vlastně to AFK jako s vámi mělo jako o tom diskutovat. Já myslím, že AFK říká, my chceme uspořádat koncert tak jako loni v našem areálu. A vy říkáte, ne, tohle my vám nedovolíme. A je to celý. A je to vyřízený, teda ta záležitost. Tak, další je Kozamenčík. Tak. Já bych chtěl za vedení města za radu říct, že tím jako o ničem nebylo rozhodnuto v téhle věci s těch dotací. A takových dotací je ještě několik dalších, o kterých ještě nebylo rozhodnuto, že to nějaký to řízení probíhá. A druhá, ať už budu mluvit za spolek hasičů, co tady děláme nějaký akce, nebo za los, který tady dělá taky akce, a který nemají v užívání žádný areál. Tak jako první, co musíme udělat, chceme udělat nějakou akci, je se domluvit s vlastníkem toho areálu nebo toho místa, jestli to můžeme udělat. To znamená, chci udělat dopravní hřiště na Sokoláku, musím za Sokolama a zeptat se jich, můžu to tady udělat? A oni mi řeknou, kde a za jakých podmínek. Jo? Když já si teďka řeknu, a že budu chtít dopravní hřiště udělat na tom házenkářském hřišti, tak mě Sokol pošle celá jako rozumně do háje, že tam to prostě dělat nemůžu, že asi není vhodná plocha, na tom by tam jezdil někdo na kole. To sami teďka řešíme, jestli fotbalové hřiště, kde se hrajou úplně vysoký jako tkání, mělo by to mít nějakou kvalitu, ten trávník, a já tomu nejsem odborník, takže nechci to teďka posuzovat, na to jsou asi jiný. Jestli to je ideální místo na to udělat tam koncert pro lidi, aby tam běhali před podjem, zároveň, když tam byly nějaký stížnosti na ten hluk. Nikdo nezakazuje, aby AFK to pořádalo tu akci, jenom zvažujeme, jestli fotbalové hřiště, je to nejlepší místo, když v Lepčicích máme další místa, kde se to může udělat a kde to možná bude méně obtěžovat a přitom to přinese stejný přínos. A upřímně jako nevidím velký rozdíl, jestli AFK uspořádá posvícení na hřišti, nebo na náplavce, nebo na Sokoláku, nebo se domluví s provozovatelem plovárny, když si domluví ty souhlasy, jako je dramatický rozdíl pro vás jako organizátora, v tom nevidím. Takže nevím, proč se musíme držet, že to musí být na tom fotbaláku nebo nikde. Tak to nestojí. Ale jestli je fotbalové hřiště nejlepší místo pro pořádání koncertu. No to tím tady nic diskutujeme. Já tady bych reagoval, zkusím myšlenku, kterou jsem měl v hlavě, nejdříve třeba pana Menčíka. Máte kus pravdy, ale už loni jste to teda mohli řešit a říct, my vám teda dotaci na AFK, na posvícenský koncert stýbíme, my vám tu akci dovolíme, ale jenom pro ten jeden rok, když už teda apelujete na to, jestli to hřiště slouží nebo neslouží a co máme nebo nemáme ve smlouvě. Tohle jste mohli říct loni a my jsme s tím takhle počítali. První věc, letos to nezaznělo, letos najednou problém. Druhá věc, já si nemyslím, že je špatně, aby v Lipčicích byly na posvícení dva koncerty, pokud si pamatuju dobře, tak bylo něco na náplavce, co pořádalo město, a bylo i něco na koupališti, kde tam byl DJ. Nám se jedná o to, že pokud teda město směřuje a nechce nám dát finance, což my bychom respektovali bychom i to, že kdyby město řeklo, my teda chceme podporovat akci jinde, ale nezakazujte nám to. To je jediné, co my říkáme.
nezakazujte nám to uspořádat si prostě tady tenhle ten koncert, na který už jsou jakoby navázané kapely, máme všechno domluvené, všechno předjednané, protože jsme vůbec nepočítali po loňském roce, kdy proběhla dotace. Myslím si, že byť bylo nepříjemné počasí, byť bylo skoro pršelo, tak i tak přišli nějací lidi, aspoň v těch Lipčicích něco bylo, tak nás to prostě nechte nás to dělat. A udělejte prostě druhý koncert, já v tom pořád nevidím žádný problém. Lidi si budou moci, to je jako kdyby jsme zakázali dělat na posvícení naše, když budeme mít posvícení Dolany, koncert v Dolanech, protože je to blízko. Já nevidím důvod, opravdu, nezlobte se, nevidím důvod, proč by v Lipčicích na posvícení nemohly být dvě akce. Lidi se můžou vybrat, někomu se nelíbí ta hudba, co my tam děláme, řekne, hele, mě se to tam nelíbí, nelíbí se mi to prostředí, nelíbí se mi ta kapela, která tam je, půjdu někam jinam. A to, že to v minulosti děláno město, ano, dělalo to město, protože to byla více jak 100 tisícová investice, myslím, že Miriam by vám to vytáhla, bylo to nějaký 150, 180 tisíc pro ten spolek, který by to na náplavce pořádal, tak to může být likvidační, když bude od rána pršet. To může být likvidační. My tím, že to máme v areálu, jak říkal pan Bittengel, máme tam veškeré zázemí, je tam elektřina, je tam posezení, nemusíme nic půjčovat, nemusíme nic řešit. Obeslali jsme vlastně sousedy, stlumili jsme hudbu, nepřijala tam policie. Pořád to nechápu, ten důvod, proč nám jakoby určujete v rámci nějak smlouvy nájemní, že tam nic být jako nemůže. To mě jako mrzí a trápí. To vše. Tak, já bych si dovolila jenom ve stručnosti připomenout a trošku poopravit slovní spojení, která tady zazněla, že AFK ve svém areálu, ten areál je městský, to je jako základní premisa. Proto má AFK uzavřenou nájemní smlouvu, která opravdu jasně vymezuje využití areálu pro sportovní činnost. Pořádání koncertu, ať je to bohulibější činnost nebo není, to je věcí názoru jednotlivců, není sportovní činností. Proto máme k tomu výhrady, ale není to v žádném případě tak, jak tady se pan Pinžek snažil předestřít, že jsme proti spolku AFK. To v žádném případě není pravdivý tvrzení. Ty nálady se tady samozřejmě nějaké vytvářejí, ale opravdu nemají racionální jádro už jenom v tom, že ten areál, který AFK v tuto chvíli využívá, je mnohem větší než to, co je pokryto smlouvou. Jo, tam, kde se nachází umělka, to prostě není pokrytý smlouvou, přesto to má AFK k dispozici. Nikdo proti tomu nic nemá. To je potřeba taky tady říct. A je věcí diskuze, to, co se snažila tady vysvětlit Tereza, že o těch podmínkách jsme s AFK chtěli hovořit. Žádali jsme dvakrát, já naposledy, možná třikrát tím pádem. Naposledy minulé pondělí jsem to připomínala panu Bittengelovi, když jsme tady měli zkusku kvůli na prezentaci studií na náplavku a na navkovací halu, že bychom rádi se s vedením AFK potkali a ty věci se vysvětlili. A dnešního dní jsme nedostali návrh žádného termínu jednání. Takže ty příležitosti tady byly a do dnešního dne nebyly využitý. Takže můžete se samozřejmě na nás zlobit, že zatím nebylo odobřeno to, ale je to tak, jak říkáme. Prostě nezdá se nám vhodné, aby fotbalové hřiště bylo zatěžováno v případě, že opravdu přijde nějaký nepříznivý počasí, jako bylo loni, a ta hrací plocha byla zvýplaná. Tak se navrhuje, aby prostě ten koncert se uspořádal někde jinde. Nikomu nezakazujeme ten koncert uspořádat, to tady vůbec z toho nevyplývá. Jenom říkáme, že se nám nepovažujeme za vhodné, aby ten koncert proběhl na ploše fotbalového hřiště. A pak bych ještě chtěla jednu věc tady konstatovat. To, co se navrhuje, že vlastně usnesení, tak jak je navrženo, že zastupitelstvo města pověřuje radu města uzavřením veřejné tak tím by zastupitelstvo vstupovalo do kompetencí rady. Jo, to je prostě kompetence rady rozhodnout o těch dotacích. A myslím si, že vlastně není na místě, abychom o tom tady teď hlasovali.
navrhovali usnesení v tomto znění. Jo, to je můj názor. Já si myslím, že zastupitelstvo je vlastně nadřazení i radě, takže si nemyslím, že by z legislativního hlediska tohleto bylo nějakým způsobem jakoby komplikovaný, že by to zastupitelstvo radě města nemohlo uložit. Já tady nechci vstupovat mezi město a AFK z běžného titulu, nebo z titulu AFK má nájemní smlouvu na areál, provozu areál, stará se o areál města, vztahy, já chápu, že vztahy jsou prostě nějaký, jako jsou vztahy zastupitelstvo a všude tady, že prostě po Lipčicích, někdo se jako máme radši, někdo se máme míně, někdy je to prostě jako neutrální. Mě jenom jako prostě zaráží to, že vy tomu spolku, který má teda areál ve správě, v uvozovkách jako jeho, že jo, prostě jsou tam nějaký domácí lidé, tak mu říkáte, ne, tady vy to prostě neuděláte ten koncert, protože ten areál jako zničíte a prostě existují jako jiný místa, kde existují jiný místa, kde se to může prostě udělat, tady se to udělat nemůže. Já neříkám, že to AFK je třeba jako úplně to nejideálnější, nebo úplně to ideální, prostě co by mohlo být. Za mě ideální místo na koncert v Lipčicích je jednoznačně Náplavka. Jednoznačně. Marníte šanci, že tam neděláte koncerty, vaše rozhodnutí. Jo? Ale nevím, ale ten areál to AFK bez pochyby je místem, kde se ten koncert uspořádat dá. Nejsou tam limity, které by řekli, nedá se to uspořádat. Možná to není ideální, ale ta akce se tam uspořádat dá a dá se tam uspořádat dobře, viděli jsme to v loňském roce. A vy přesto tvrdošíně prostě říkáte, ne, koncert na AFK nebude. Já jenom, že bych po té, co domluví pan Vítejma, tak bych ukončila diskuzi. Já nechci jako dlouho diskutovat, no. Abych jenom reagoval na to, že... Už se o tom baví, a to, že... Jasně, jenom nevím. Panu Menšíkovi, že je naprosto standardní, tak, že na fotbalových stadionech se dělají koncerty po celém světě, jo. Ono to není nic novýho a že se tam někdy zničí kousek hrací plochy, to se stane taky. Ale to je mimo to. Nám šlo jenom o to, a tady Lukáš Reichl to řekl velice dobře, my jsme na základě té loňské zkušenosti měli za to, že město respektuje to, že máme smlouvu na sport, ale nechá tam uspořádat kulturní akci, že ji podpoří a že je rádo, že ty lidi tam přijdou a vyjí se. Očividně to bylo jednorázovka, nebylo nám to tak tlumočeno, my jsme s tím tak počítali. Pakliže rada města se rozhodla, že to byla jednorázová výpomoc, jak jste říkala, vytrhnout nám ten z paty, tak jsme rádi, že se nám to povedlo i za pomoci vašich peněz, že lidi se prostě na to posvícení bavili. A plně respektujeme to, že rada si rozhodne, kde svůj koncert udělá. Jde nám jenom o to, jestli když my si budeme chtít udělat nějakou zábavu, jestli dostaneme povolení nad limit těch 10. hodiny, protože když se lidi baví v sobotu, tak těžko asi, že bychom si to uspodárali v nějaký podobě tak, aby jsme neničili hrací plochu, protože tomu rozumíte, jak se ničí. Samozřejmě dáváte nám na to peníze, tady reagují na pana Sochora. Dostáváme 510 tisíc, jsme dostali dotaci, za kterou vám děkujeme, ale většinu té dotace spolknou energie a spolknou údržba toho areálu, takže to je naše povinnost, protože to máme od vás pronátý, tak se snažíme jako řádný hospodář ten areál udržovat a myslím si, že nad rámec toho, co dostáváme, tam děláme ještě spoustu jiných věcí z vlastních zdrojů a to tady nezaznělo, že prostě ten areál rozkvétá. A že to není jenom z těch 510 tisíc ročně, protože z toho by se to nikdy neudělali. Kdybych se chtěl poučit do detailu, co jsme řešili minulý rok z dotací, tak mi bylo řečeno, lavičky si udělíte z těch peněz, co jste dostali, neměli jste to v investičním plánu a jiné a jiné a jiné. Já s tím dokážu žít a šel jsem do toho, že budu předseda toho spolku s tím, že s městem chci samozřejmě spolupracovat. Já si stále myslím, že fotbal tady má největší zastoupení v té obci, má tady nejvíc fandů a největší tradici. To tak prostě je. To, že se snažíme v tom areálu dělat i spousta jiných věcí, je ruku v ruce v toho, že máme tam i spousta děcek a máme tam ale i mužstvo dospělých. To mužstvo dospělých má taky svůj nějaký žití. Nepoužíváme městské peníze na to, aby jsme hráčům dávali peníze jiné, takže musíme získávat zdroje od sponzorů a někde jinde. Aby jsme to ukončili, pak, když se rozhodnete nám říct, my koncert budeme dávat někde jinde, vzal si to nový majitel plovárny, vy si tam udělíte akci do 10 hodin, nedělejte ji na hrací ploše, abyste nám ji nezničili, tak všechno budu respektovat, já jsem nikdy neporušoval pravidlo. Nikdy. Ale nařiďte mi to. Jestli máte tu vůli to nařídit, já jsem vám řekl, že jsem ochotný
a po dohodě s mýma lidma z výboru říct, aby ten areál jste si přebrali vy a provozujte ho. My tam budeme jenom v nájmu s těma dětma, zruším mužský fotbal, protože ho nebudete vyfinancovat, protože nejde, seženete peníze a z městských peněz se to financovat nemá. A uvidíme, jak vám to půjde. Ona to není sranda. A to myslím smrtelně vážně. Protože mě to jenom přidělává starosti, mám svých jiných povinností, protože jsem předsedou spolku ještě v Dukle Praha, kde mám na starost daleko větší obnos lidí a sportovišť a jiných věcí. A když pak poslouchám o tom, jak se má udržovat hřiště a jaký by mělo být na soutěže, když jste životně na pořádném hřiště nestál, a budete mi říkat, aby se to udržovalo na soutěže, jaký je parametr na to, aby hřiště na soutěž první B třídy, jaký by mělo mít, kolik jste viděli hřiště na první B třídu. A myslím, že ani jedno, kromě Lipčického. Naše hřiště má parametr takový, že by se tady mohla hrát třetí liga. Ale potom vy nemáte ani páru, tak mi tady nevysvětlíte, jak mám udržovat hřiště a jestli by koncert tomu hřišti uškodil. Tam byla vyšlapaná hlína 5x5 metrů. Tři čtvrtě hřiště je zavřený, protože security to hlídají a hlídají to hodně ostře. Takže celá ta akce proběhla úplně v klidu. To hřiště jsme zrenovovali během 6 týdnů. Dneska, když tam půjdete, tak o koncertu nebudete nic vědět. Nebudete to vědět ani v září, když ten koncert proběhne v srpnu. Ale jestli máte to rozhodnutí prostě daný, tak já ho respektuju, dejte nám to písemně, já to přednesu na výboru, řeknu to lidem a tu schůzku samozřejmě svolám, ale není to jednoduchý, ty lidi mají svoji práci, já mám taky svoji práci a dá dohromady a někteří lidi třeba ani na tu schůzku nechtějí, říkám vám to otevřeně. Tak to prostě je. Ale my jako výbor se s vámi rádi sejdeme, aby jsme řešili ty další věci, ty investice, které by do toho areálu měly přijít, které jsem vám zepsal. Protože ten areál to potřebuje, je 20 let po povodních a nic se tam neudělá. Ale co se týká posvěcenské zábavy, dejte mi vaše písemné stanovisko, já to přednesu výboru a nemám s tím sebe menší problém. Děkuju. Já jsem jenom měla potřebu za sebe říct, vzhledem tomu, že se blížíme k hlasování, že to, s čím já mám teďka starost, není to všechno, co tady zaznělo, ale že pokud mám hlasovat o něčem, kde se jedná o schválení dotace ve výši, která byla odsouhlasena dotační komisí, tak proto nebudu souhlasit, protože tam x dalších subjektů, který takhle nedopadlo a v tu chvíli mi to nepřijde fér. Tak jsem jenom měla potřebu, dotační komise nějak rozhodla a rada ty rozhodnutí změnila. Ano. A tím pádem by tady měli mít šanci jako všichni, kterým to změnila, si říct jedno, o jakou akci šlo. Takže pro mě jako v tuhle chvíli důležité jako zachovat tu kontinuitu, být s ní, nejsem spokojená. Ale žádná kontinuita není, protože my vůbec nevíme, proč to rada změnila, že jo? Jak to na základě čeho to jako změnila, že jo? Proč do toho takhle zasáhla? Já jenom mám potřebu říct, že hlasuju přesně o tom, co tam je napsáno a ne o tom, co tady teďka zaznělo. Možná když se blížíme tomu hlasování, tak možná jako hlasujte podle podstaty té věci, o co jde. Jestli jde o koncert, uspořádaný AFK a ne, jestli je tam, jestli je něco komise nebo něco vede. Já hlasuju koncert tam napsáno. Já už jsem nemohl se tím hlasit. Já jsem říkal, že už jako diskuze končíme, tady se přihlásila. Aha, tak jo. Tak já dotáhnu řekně. Já jsem chtěla jenom říct, že tady se hodin mluvíme o tématu, který jsme mohli teda probrat detailně někde jinde a myslím si, že tam jsme to měli probrat. A pak jsem chtěla říct ještě jednu věc, kterou jako beru jako jako takovou, co bychom si my z tohoto tématu, tím myslím rada města, měli vzít a to je to, co tady říkal pan Peníšek, že chybí koncepce, že jsme měli dát vědět o tom, jak to posvícení nebo i další akce během roku máme v plánu podporovat nebo koordinovat, že jsme to měli dát vědět dopředu. Tohle to všechno já beru, myslím si, že to takhle mělo být a je to něco, na čem by měla rada města víc pracovat. Možná ještě veřejnost, jestli se nechce vyjádřit. Já bych jenom... 30 sekund, ani ne. Máte pravdu, já v fotbalových hřištích nevím nic, já tam hraju jenom ty umělce. Škoda, že tady to, co jste říkal, jste nepřišel nám vysvětlit na tu radu, my jsme vás opakovaně vyzývali, abyste tam přišel a vysvětlil nám ty věci ohledně toho, těch našich pochybností. Nedrážděte mě. Vy jste mě pozvali jednou na radu a já jsem přišel s Danem Vaškem. A tak to bylo. A jediný pozvání na radu jsem nedostal. Tak ne na radu, ale někomu, to je z vedení města. Z vedení města jsme se neformálně, a paní Nehaselová to řekla, neformálně bavili o tom, že bychom se měli sejít v Českým plénu.
A já jsem tady před 30 vteřinama, jak mě používáte, řekl, no, že to není lehký dát ty lidi dohromady a některý lidi ani na to setkání nechtějí jít. Hm. Tak neříkejte, že já jsem nereagoval. Já reaguju na všechno, ale i já mám nějaký časový harmonogram. A není to jako, že druhý den to udělám, třetí den to udělám. Tak jo, tak pardon, jestli jste teda reagoval, ale tím jsme se nesešli, tak beru zpět, omlouvám se, to jsem nevěděl. Já jenom to tím vím, že zatím jsme se nesešli a vy to říkáte tady a ne. Tak, my jsme sice v bodě rozpočtu, nicméně pokud někdo z veřejnosti chce něco říct. Hana Kvartíková, dobrý večer. Já jenom bych chtěla upřesnit tady jeden argument, co říkal Honza Venčík, že na Sokoláku, že když se něco má pořádat, že se musí bavit se Sokolem. Přece jenom tam jsou ty vztahy majetkové trošku jiné, ten areál patří Sokol. Takže se logicky musíte ptát a domluvat se Sokolem, jenom tato poznámka. A ono vlastně obráceně je to samé. Ještě někdo? Tak přistoupíme k hlasování. Přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města pověřuje radu města uzavřením, dovolím teda řeknu, veřejnoprávní smlouvy. Veřejnoprávní smlouvy s AFK na poskytnutí dotace na pořádání osvíceckého koncertu ve výši odsouhlasenou dotační komisí. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? Tak, hlasování skončilo, návrh nebyl přijat. Já k tomu tedy jenom dodám, že stále trvá to, co jsme říkali, že se rádi sejdeme a o těch záležitostech si nějakým uším kruhu pohovoříme. Tak, budeme pokračovat dál. Na začátek teda k bodu finančního výboru. Na trojku. Hezký večer, děkuji za slovo. Finanční výbor se sešel před 14 dny. Omluveni byli dva členové z pracovních důvodů, kde pan Kaláb a pan Šebl. Měli jsme k jednání 7 bodů a je rychle projedu. První bylo rozpočtové opatření, první v tomto roce. Detailně nás případně seznámí Renata Baslová, ale usnesení bylo, že finanční výbor projednal a doporučuje ke schválení zastupitelstvu města. Podobně to bylo čerpání rozpočtu, které také dostávám informaci od Renaty, tomu už vidím. A usnesení, jaké podobné, finanční výbor projednal a vzal na vědomí čerpání rozpočtu města ke konci února 2024. Třetí bod je takový šroubovanější, já se pokusím ve stručnosti vysvětlit. Kontrola z kraje vlastně ukázala na to, že jak jednotlivá rozpočtová opatření bod 1 se projednává na finančním výboru a potom se doporučuje ke schválení nebo respektive se schválení na zastupitelstvu, tak poslední rozpočtové opatření ke konci roku, tak ta námitka byla tak, že tuhle tu kompetenci by měla převzít rada města. To usnesení jako je další. Na příštím jednání bychom tohleto usnesení měli přijmout, ale vzhledem k tomu, že do konce roku není úplně takový oferta, tak to asi stíhneme. Dále jsme si schválili napevno termíny jednání, i když vlastně vždycky jsme měli ty termíny jednání 14 dní před zastupitelstvem, aby se s tím dělal zápis.
ale teď jsou ty termíny přesně daný a je to těch 14 dní před zastupitelstvem. Pátým bodem byla informace o přebytku města hospodaření za minulý rok, což bylo ve výši téměř 20 milionů korun. Zároveň s tím je důležitá informace, že současně máme velkou část peněz, které jsou alokované na střádené z předchozích přebytků předchozích let na terminovaném vkladu, který končí teď v květnu. A stojí před námi otázka, jak ty peníze dál investovat, jestli opět nějak konzervativně do terminovaných vkladů, což samozřejmě bude nějaký záporný výnos, anebo nějakou jinou investicí, ale to bychom měli zpracovat do příštího jednání výboru a respektive příští jednání zastupitelstva. Další bod byla vlastně informace, že zastupitelé dostávají informace o aktuálních příjmech z daní. A posledním bylo, před rokem jsme vlastně schvalovali dodatek, respektive smlouvu dopravní obslužnosti, to znamená, že platíme kraji za vlakové spojení, autobusové spojení, že za letošní rok došlo k navýšení valorizace vyšší téměř 8%, respektive 7,76. Tak, počkej. Se do diskuse nehlásí, tak jenom přečtu usnesení, přistoupíme k hlasování. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu z jednání finančního výboru ze dne 10. dubna 2024. Kdo je pro? Hlasování skončilo, návrh byl přijat všemi zastupiteli. Děkuji. Postoupíme tedy do programu jednání na další bod. Dalším bodem je čerpání rozpočtu města k datu 31.3.2024. Tak poprosím asi Renátu Baslovou, naší ekonomku, jestli by bod pokomentovala. Tak já jenom v úvodu hned ekonomika finanční výbor dostal k dispozici a projednávali jsme čerpání rozpočtu 29. únoru. A protože když jsme měli jednání finančního výboru, ještě nebylo uzavřeno účetní období na další měsíc, vy už máte k dispozici jako zastupitelé čerpání rozpočtu 31.3. a stejně tak všichni členové finančního výboru po uzavření období tyto informace obdrželi. Proto vidíte, že máte k dispozici to, co neprojednal finanční výbor, ale finanční výbor všichni členové to čerpání dostali k dispozici. Co se týče příjmů, tak všechny položky dostáváte i ode mě jako zastupitelé v okamžiku uzavření účetnictví, takže na straně příjmů máte aktuální informace. Co se týče výdajů, tam asi spíš, jestli máte nějaké dotazy k těm položkám, které jste měli k dispozici. Tak mě když tak jako zapni a vypni, protože já se nevím teda, jestli to přímo na to vyprasil spíš, tam jsou položky,
že je schválený rozpočet na paragraf třeba 34.12 sportovní zařízení ve vlastnictví obce, je tam odsouhlaseno 2 miliony 380. Proběh čtvrt roku, což je nějaký, když to znovu 25%, byl tam čekaný za 2%. Tak se chci zeptat, co tam je vlastně jakoby plánovaný, jestli to se tomu někdo věnuje, jestli to bude třeba druhý půlce, třetí půlce, nebo... Třetí půlka asi ne. No, třetí kvartál, jedna z kvartál. Takže, abych to nerozšiřoval, to se má i položka další ostatní sportovní činnost, kde je taky alkohol, částka navržená, bude 450, jsou tam 4%, hned další využití volného času dětí a mládeže, kde je 500 000 a zatím bylo čerpáno 0. A další třeba ostatní zájmová činnost a rekreace a taky zmenila půl, zatím 4%. Tak je to o připravenosti investičních akcí, právě to nejsem přihlášená. Je to začátek roku, takže správa majetku některé věci připravuje. Nejsem schopna teďka asi přesně říct, jak je to rozděleno, než bych se teďka vymýšlela, co se děje, ale nicméně ta zařízení ve správě, nebo teda ve vlastnictví města, to je jedna kanál AFK, jednak je to koupaliště, takže na koupališti se plánují nějaké úpravy týkající se technologie a předpokládáme pravděpodobně i nějaké úpravy těch sportovních ploch, které tam jsou, ale právě jsme čekali na nové provozovatele, se kterým tyhle ty věci budeme řešit. Tak a byly pravděpodobně i nějaké návrhy ze strany AFK pro sportovní areál. Myslím, že si vzpomínám, že počítáme změnou těch záchytných sítí v rámci oplocení a to jenom, co si jako vybavuju. Jestli chcete, tak vám to vytáhneme, ale teď to pak jako z hlavy nevím. Bylo si mu Jirka se hlásí ještě jednou. Jo, já reaguju na to právě, co říkáš, že jestli to někde nějaký jakoby, seznam, že to jsou docela velký peníze. Mně šlo hlavně o to, že v loni, bavili jsme se o tom začátku roku, kde byla nějaká částka, zhruba 500, myslím, že to bylo 500 000 na dětské hřiště, nebo na sportovní hřiště pro děti a nestihlo se to jakoby vyčerpat. Takže už uplynulo čtvrt roku. A tak jako bych nerad zase na konci roku slyšel o tom, že se některé částky nestihly vyčerpat. Takže jestli existuje nějaký harmonogram, plán investic nebo něco takového k tomuhle tomu, jakoby, k těmhle tématům, tak jestli nás s tím můžete jakoby seznámit trošku dopředu, to znamená, jak to plánujete, jak to chystáte, než aby jsme na konci roku slyšeli, že se to nestihlo a že se to plánuje na další rok. Já vás můžu seznámit s tím, co je připraveno, není té části dětských hřišť. Během června budeme dělat takovou jako větší rekonstrukci oranžového hřiště. Jsou tam některé závady, které už se nedají nazvat jenom jako běžnou údržbou, ale budeme tam dělat jako větší opravu těch stávajících prvků. Celé to hřiště viděl před měsícem projektant, no, který ho dával, by se dáno dohromady, který ho vlastně jako navrhoval. To hřiště je stále funkční, já jsem se domnívala, že tam bude potřeba víc nějakých jako zásadnějších zásahů, ale ty prvky jsou funkční, přestože některé části těch prvků, jako jsou plachty, které tam bývaly, nebo barva, která se v průběhu let změnila, protože se začala používat jiný typ nátěru, tak jsou to spíš jako drobnější zásahy, pak tam jsou nějaké funkčnější prkna uvolnění, které si budou muset překládat a podobně. Domluvili jsme se, že tam udělají takový upgrade té části lanový takový jako průlesky, která tam je, takže tohle ten prvek se předělá, některé části jsou nevyhovující, některé části oni v průběhu let zjistili, že nefungují pro ty děti tak, jak mají fungovat, že se nedají pořádně využívat a ten prvek bude doplněn, takže tam dojde k čerpání okolo 200 tisíc na oranžovém hřišti. Budeme dělat jako zásadnější údržby těch hřišť v letošním roce, ale
zásadě to zajistí pracovně městská četa. Dříve se ty hřiště, ty dopadové plochy, myslím si, že se vlastně jen ty dopadové plochy dosypávaly, že teď budeme v Loubkově kypřit a doplňovat, takže tenhle ten upgrade tam, k tomu tam dojde. Prokázali jsme Saharu, která bychom se chtěli letos věnovat víc, a na Sahaře máme v plánu řešit oplocení dolního hřiště, ale další kroky na Sahaře chceme řešit i ve spolupráci s lidmi, co tam bydlí. Jo? Zatím jsme to procházeli jenom s panem Novákem, který tam tak jako zaštítuje ty SVJčka. Takže to je asi takováhle jakoby informace o hlavně dětských řešení. Takže to vize máte někde předpokladám napsanou? Vize vychází z té jakoby větší revize řešť, kterou máme. Takže máte dohromady zhruba ten plán těch oprav a to, s tím byste nám mohli postupně seznámit. S tím, já si myslím, že jsem vás jakoby seznámila, že na oranžové, že se budeme v červnu věnovat oranžové hřiště. Chcete mít napsané. Jestli to chcete mít jako zprávu z toho projektanta. 3, 4, 5, je to řádu 6 mega. Ne, já jsem mohla jenom o dětských hřištích, kde je asi 5000. Těm dalším bodům to rozhodnout. Nicméně u těch dalších bodů máte i ty finance, které jdou Sokolu a AFK, což je ten milion. A je tam koupaliště, kam měli další, nebo mají další investice. Já jsem se chtěl právě zeptat takhle k tomu milionu, který jde teda Sokolu a AFK. Zastupitelstvo tuhle tu dotaci vlastně na celoroční prohlas schválil někdy v prosinci, tak proč vlastně přesně ještě to nejde čerpám, a proč ty instituce ty peníze nebo vydržely někdy v průběhu třeba ledna nebo ne? Je to trošku zpoždění, teda ne trošku, zpoždění z naší strany. Nebyla včas sestavená veřejnoprávní smlouva, nebyl vlastně příjemce vyzván k podpisu smlouvy, takže tím se to stalo. Myslím si, že Miriam mě potvrdně bude na to, že peníze už asi jsou převedeny pro obě instituce, jak pro AFK, tak pro Sokol. Už to probělo, tohle to je startu 31.3. a teďka v rupu ty peníze odešly. Takže jo, takže se chystali nový smlouvy, jako by, jak jim se to jsou nějaký změněny ty smlouvy oproti předchozím letem. Do vždycky se tam něco nastavuje, že? Tak nebyla připravená včas, to jsem řekla. Dobře. Tak, to je nikdo další se nehlásí, tak přistoupíme k hlasování, přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města k 31.3.2024 s celkovými výdaji ve výši 14 648 534 korun a celkovými příjmy ve výši 20 857 459 korun. Prosím, hlasujte. Opatření číslo 1. Poprosím asi teda opět Renatu, jestli by komentovala. Já se teda ujmu komentáře k rozpočtovému opatření číslo 1. Rozpočtové opatření číslo 1 se týká změn na straně příjmů. První změna je v částce 200 korun na paragrafu 41.12, kdy u nás byla navýšena dotace od krajského úřadu a my musíme opravdu na korunu přesně tuto částku uvést v rozpočtu. Druhá částka je na položce 41.16, kdy jsme až v letošním roce obdrželi dotaci o
na systému shromažďování papíru a plastu od Prahu domů ve výši 1,161 132 korun. Další položka na straně příjmu se týká paragrafu 33.19 ostatní záležitosti kultury a tady jsme navyšovali částku přijatou na základě darovacích smluv na městský ples, který proběhl v březnu. V rámci paragrafu, který se týká nebytového hospodářství, tam jsme navyšovali příjmy, protože jsme našim nájemníkům zvyšovali nájem o inflaci a to jste jako zastupitelstvo vlastně schválili na zasedání. A poslední částkou 10 000 korun navýšení na straně paragrafu 61.71 činnost místní správy, kde stavební úřad udělil sankci a my musíme opravdu na té straně příjmu ty položky mít tak, jak je získáváme. V ten okamžik jsme navýšili příjmy o 1 312 796 korun. Vzhledem k tomu, že rozpočet byl schválen jako deficitní, tak tu částku 3,5 milionu, který byl schválený deficit, tímto navýšením příjmu snižujeme a deficit se nám zatím v tento okamžik dostal na výši 2 miliony 219 204 korun. Tak nikdo se nehlásí do diskuse, tak přistoupíme k hlasování a přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 1 města Lipčice nad Vltavou, který upravuje rozpočet na příjmové straně na 88 milionů 806 796 korun, na výdajové straně na 90 milionů 900 tisíc korun se zapojením přebytku z minulých let ve výši 2 miliony 194 204 korun. Hlasování bylo skončeno, děkuji, návrh byl přijat. Vstoupíme k dalšímu bodu dnešního jednání, kterým je zpráva o dotacích. Poprosím Terezu, jestli by to okomentovala. Dostali jste v příloze tabulku. Tak, dostali jste příloze tabulku. Tabulka je tentokrát rozdělená na dotace, dotační záměry aktivní a akce, které už jsou ve fázi udržitelnosti. Tam jsme postupně přesunuli ty projekty, které jsme realizovali v loňském roce nebo ukončili. Je tam přesunuta adaptace ČP 54 na družiny. Jsou tam protipovodňová opatření a teď už jsme tam přesunuli i ten projekt popelnic na tříděný odpad. Takže u těchto dotačních projektů už jsme jenom v té fázi udržitelnosti, protože musíme vydat nějakými monitorovacími zprávami a hlavně nějakými případnými přešlapy, kterými bychom si museli který bychom si mohli způsobit případné vrácení dotace. Tak, když se přesunu k těm projektům, které máme nějakým způsobem rozpracované, tak se tam opakují projekty, které už jste mohli slyšet v minulých měsících. Zvažujeme podání žádosti z programu OPŽP na další jakoby rozvoj toho našeho systému odpadového hospodářství ve městě. Jsou tam dotace na pečovatelskou službu,
již vlastně přijaté. Jsou tam projekty, dotační projekty jednotky sboru hasičů městských na takové ty standardní, které byly i v minulých letech. Zatím teda ve fázi podané žádosti. Hasiči také jsou v pořadníku na podporu pořízení cisterny. Tam zatím k posunu žádnému nedošlo a je to prostě v pořadníku. Uvidíme, jak to dopadne. Pracujeme na projektu digitalizace úřadu. Zde probíhají tedy jednotlivá jednání a příprava zadávací dokumentace. Posunuli jsme se v tom projektu rekonstrukce veřejného osvětlení, nikoli tedy do fáze přípravy žádosti, ale do fáze, kdy byly dokončeny podklady nutné pro případné podání žádosti, takže to je teď aktuální, dále se na tom bude pracovat. Jednotný standard územního plánu, to je v běhu, nemáme ještě informace o tom, zda budeme moct na to čerpat dotaci. Úplně aktuální je záměr nebo projekt pořízení auta pro pečovatelskou službu. V předchozím roce jsme chtěli zkusit dotační titul, který by nám umožnil pořídit elektroauto pro pečovatelskou službu. Ten byl bohužel, nebo ta výzva byla jako velmi rychle vyčerpána, takže teď se pokoušíme z jiného dotačního titulu Středočeského kraje pořídit auto, pravděpodobně ne úplně nové, ale s nějakými najetými kilometry. Ta podpora je tam ve výši 250 tisíc. Žádost už byla podána, ona byla aktuální minulý týden. Tento týden, tento týden jsme tu žádost podali. Tak, dále jsme se rozhodli podat žádost o finanční podporu na zpracování energetické koncepce města. To je tedy také aktuální. Další položka je zatím ve fázi utříbení těch možností, zjišťování možností. Jde o pokrytí finančních nákladů na vybudování objektu pro původně jsme to měli nazváno jako mateřská škola. Nyní zvažujeme ten dotační titul, který je zaměřený na dětské skupiny. Je to tedy dotační titul Národního plánu obnovy od Ministerstva práce a sociálních věcí. A poslední příležitostí, to tam nemáte uvedenou, už jsem tam doplnila teď, ta nám z toho seznamu vypadla, je pořízení IT vybavení pro stavební úřad. To je dotace, kterou jsme podali, má souvislost, přímou souvislost s novým stavebním zákonem a už jsme dokonce obdrželi i rozhodnutí o přidělení dotace do teda na pořízení nových počítačů pro stavební úřad. To z prostřednictví ministerstva pro místní rozvoj a prostřednictvím centrálního nákupu, takže je to organizováno jako centrálně. To je za mě to vyšetření. Já teda možná jenom ještě padlo. Vím, že se. Tak já bych se tady teda zeptal k některým tím dotačním titulům. Zeptal bych se teda hned k tomu prvnímu, optimalizace odpadového hospodářství, předcházení vzniku odpadu, na co se to má teda zaměřit, tenhle ten dotační titul a jaká je v plánu vlastně tady v té problematice teda dělat v letošním roce nebo v budoucnu? Ta žádost o dotaci by se musela podat v letošním roce. Nyní jsme teda ve fázi, kdy dáváme dohromady vlastně, co by mohlo být obsahem žádosti.
Ta žádost je zaměřená na podporu recyklace, podporu předcházení vlastně vzniku odpadu a je to i na reuse centra, je tam docela vysoký podíl, který by musel jít na podporu těch reuse center. Původní záměr byl, že chceme tu žádost zaměřit především na vybavení nějakého budoucího sběrného místa, sběrného dvora. Teď se přesouváme spíš k té verzi, že by to bylo sběrné místo. Nicméně nám to komplikuje ta podmínka to místo samotné, ten pozemek mít a nebo ho v blízké budoucnosti nabít do vlastnictví. Takže tam vlastně zkoumám jako možnosti. Součástí té žádosti by měla být taková jakoby x různých jako věcí. Rádi bychom pořídili do vlastnictví popelnice na bioodpad, které si teď pronajímáme. Rádi bychom se zaměřili na podporu kompostování, protože to je to nutné, to, na co je ta žádost, vlastně ten dotační titul zaměřený, to předcházení vzniku odpadu. Rádi bychom rozšířili tu nabídku, kterou teď zajišťuje šatička, zase předcházení vzniku odpadu v té oblasti textilu. Případně zvažujeme i další, teda ten bod, co tam je, to nezvažujeme, ale další bod je pořízení vratných kelímků pro použití pro místní spolky, včetně nějaké myčky, to je také něco, co se tam z té žádosti dá, z toho dotačního titulu dá radit. Takže je tam takhle, jako je to tak poskládáno, tak aby to vyhovovalo tomu typu dotačního titulu a zároveň, aby to vyhovovalo těm potřebám našeho města. Nevím, jestli se na něco zapomněl, ale myslím si, že by asi dělal si ne. Já jsem chtěla jenom trošku vysvětlit tu žádost o auto pro pečovatelskou službu. Předpokládáme, že naše pečovatelská služba by pořízením nového vozidla jednak mohla být trošku samostatnější v případě, že auto, které máme z roku 2017 a občas je poruchové, protože děvčata, jak se na něm střídají, jezdí ty krátké vzdálenosti, tak to auto je trošku dost víc namáháno než normální. Tak když je potom nějaký výpadek, nebo že to auto musí být další dobu postaveno v servisu, tak řešíme vlastně nějaké zástupní věci. Takže by měli v tuto chvíli, kdyby se to podařilo, tak by měli vozidla dvě. Tím pádem by měli šanci obsloužit i větší počet klientů, protože se ukazuje, že opravdu těch potřebných klientů, kteří potřebují zvýšenou péči, vícedenní opakované každodenní návštěvy, přibývá a naše dámy by opravdu rádi tu práci poskytovaly. Takže to je jenom na vysvětlení a předpokládáme právě kvůli tomu, jak se s tím autem nakládá, že bychom pořizovali nějakou relativně mladou ojetinu, jo, protože nemá se smysl kupovat na to, jak se to auto potřebovává úplně nové auto. Takže využíváme tyhle možnosti, kraj poskytuje až 250 tisíc, takže to je jenom na dovysvětlení, aby pánu, kdyby se to povedlo. Tak. Ne, už ne. To bylo, to elektroauto, pardon, teda ještě, že to... To elektroauto, to byla jenom taková jako šance, že ta dotace se objevila, ale vlastně na základě toho, když jsme to začali zjišťovat, tak vlastně se mi to vlastně vnitřně jako příčilo, jo. Vlastně se říká kupovat auto za milion. A pak se pomalu bát, jako co se s ním stane, kdo to dneska jako, ještě to není tak jako rozmohlý, aby jsme tady v Lipčicích dokázali jako někde opravit. Takže to jsme zkusili, ten dotační titul byl opravdu rychle vyčerpaný, protože asi některé města větší na to byly nachystaný, někdo má celou flotilu těch aut, taky jsou na to nastavení přesně, ale vlastně mi to přišlo jako šílení, to auto stojí milion, jo, prostě, no. Šance byla, zkusili jsme to a teď jsme ty dveře zavřeli a vedle tou standardní cestu.
asi se hlásila, ale ne, to nevidíte. Ono to není vidět, no. Já jenom jestli doplním, protože mi jenom přišlo dobrý jako říct, že to opotřebování auta, jak tady bylo zmíněno, není o tom, že by s tím dámy z pečovatelské služby jako jezdili špatně, ale prostě oni pojedou 3 kilometry nebo 2 a vlastně musí zastavit, znova nastartovat, znaletit, tím se ty auta obecně. Jo, to tak jenom to bych chtěla trošku, nebo ne ochránit, ale že to není nějakým jako neurvalým nepoužíváním, ale prostě oni najedou pár metrů a je to jako a vypnou motor a zase jedou jako k dalšímu. A současně, že když budou ty 2 auta najednou, i ty obědy jsou pořád téma, který se vozí. Takže na nějaký čas je úplně vlastně ta služba vyblokovaná, protože nemá to auto, kterým by mohla poskytovat péči. Takže ty 2 auta za mě by byly jako standard, i kdyby to druhý fakt nás opustil. Tak my se to ještě hlásím. Já se ještě hlásím ke dvou položkám, a to je položka teda 12, dám se těch dotačních titulů a pak ke 13. 12 zpracování energetické koncepce. My jsme se tady nějakým způsobem už vlastně od pana místostarosty měli dozvědět něco o koncepci energetických úspor. Už to tady zaznělo na zastupitelstvu někdy v loňském roce. Do dneška jsme vlastně, jestli se nepletu, nic neobdrželi. Kdy mě tehdy to za to vyzdal tam jednoho toho jednotý A4. Tak jestli teda v tomhle tom došlo teda k nějakému pokroku, do jaký míry se to překrývá teda s tím dotačním, tímhle s tím titulem, jestli je to tak, že to nebudeš muset teda dělat a udělá to někdo jako profi, takhle nechci potřeba, nebo jak je to nastavené vlastně, tady žádost. Tohle tohle je žádost, ta celková cena bude pravděpodobnější, protože to je vysoká. Ta žádost je opravdu na technické posouzení budov, byste, který se tam určíme, to určitě nemůžu dělat já, to bude jasné, který soudí plány, přijde s měřícími přístrojem a tak dále. A výstupem z toho bude i to, na co se ptáš, to je, kde by optimálně mohly být solární panely a tak dále. Z těch věcí, na kterou se tam ptal předtím, tak v tuhle chvíli je dodělané posouzení na úřad a na školu. Dělala se na školku a mluvíka. Na školku je potřeba, tam chybí ještě nějaké zaměření, to se dodělává v tuhle chvíli. A to je se tak zrovna všechno z těch kroků, který se budou chystat teď, tak teď nám někdy dobíhá smlouva s ČEZem, ČEZESKou a elektriku, tak stejně jako kupujeme plyn. Tak a poslední bod teda tady, výstava objektu pro provoz dětské skupiny. Takže jsme se dozvěděli, že jste chtěli stavět školku a teď to vypadá, že chcete stavět dětskou skupinu. Takže já bych se rád zeptal, aby tady zaznělo rozdíl mateřská školka, rozdíl dětská skupina, co to teda obnáší z hlediska standardů, limitů, provozu, nákladů provozu a tak dále. Protože si myslím, že to je dost jako zásadní změna teda jakoby v kurzu. A myslím, že do dneška to tady nikde jako nezaznělo, že by teda město uvažovalo tímhle s tím způsobem, až se to tady bloudilo takhle. Já to zkusím jenom ve stručnosti. Přihlašte se. Úplně jako ve stručnosti. Je to úplně čerstvý záměr, kterým jsme se dozvěděli v podstatě minulý týden. A je to příležitost, kterou budeme teprve zvažovat a zjišťovat, jako posuzovat výhody, nevýhody tohoto řešení. Nicméně jsme vám tady chtěli, vás s ní chtěli seznámit, protože jde o příležitost, jak pokrýt náklady na výstavbu toho objektu, který do budoucna by měl sloužit v mateřské škole. To, proč je to nazváno jako investice do budování kapacity dětské skupiny, je proto, že ten dotační titul je od Ministerstva práce sociálních věcí, které podporuje zaměstnanost, je to z operačního programu. Zaměstnanost, teď možná ono to z národního plánu obnovy, ale je to zaměřeno na podporu zaměstnanosti. A zaměstnanost se podporuje tvorbou dětských skupin.
Ty dětské skupiny jsou určené pro děti jak starší 3 let, jako je to v mateřské školce, tak i děti mladší. Ten dotační titul by nám mohl umožnit pokrýt náklady na výstavbu toho objektu samotného, a to téměř zcela. Jsou tam uznatelnými náklady i pořízení vnitřního vybavení, nějaký základní verzi, je tam i DPHčko, samozřejmě, že tam jsou i části jako neuznatelné, ale je to jako velmi štědře nastaveno. Z toho titulu potom lze hradit provoz té dětské skupiny. Není to 100% toho provozu, je to vlastně podobný systém, jako je od ministerstva školství v případě školského zařízení, kdy vám ministerstvo školství pokryje ty náklady mzdové. Tady je to dle nějakých normativů na dítě. Ty normativy jsou štědřejší na dítě, které je mladší 3 let, které prostě potřebuje větší péči, potřebuje vyšší standardy toho objektu a péči vlastně toho personálu. O něco nižší jsou ty normativy na to dítě, které je jako školkové. Ten dotační titul je nastaven tak, že vám pokryje provoz té dětské skupiny po dobu dalších 5 let. Je tam 10letá udržitelnost, 5 let je tam podmínka mít tam tu dětskou skupinu. Ty provozní náklady na to přispívá ministerstvo MPSV. A dalších 5 let je podmínka mít tam objekt pro nějakou veřejnou službu. Po těch dalších 5 letech to už může být zařazeno mezi školské zařízení a už by to mohlo jít vlastně v tom standardním režimu, jako máme tady školu, školku, ZUŠku. Jenom chci zopakovat, že jsme úplně jakoby na začátku a teprve ty podmínky, možnosti, další kroky, harmonogram zjišťujeme a dáváme dohromady. A jde o to, že pokud ten program tady je, tak je v podstatě naší povinností, protože tam je možnost takřka 100% dotace, včetně DPH, prověřit možnosti a podmínky, jestli je to titul, který je vhodný pro řešení naší situace, kdy potřebujeme získat místa pro malé děti. Navazuje to i na to, že v podstatě trend mezi rodiči je takový, že maminky, jak si mohou nastavit délku mateřské dovolené, takže ne každá volí tu délku 3 až 4 roky, ale setkávám se s tím. Už se to dokonce zkrátilo, možná. No, nebo já žiju s tím, že se byla 4, tak dobře. Dneska jdou úplně na ty 2 roky a tím pádem se dostávají do situace, že to malé dítě, které běžně do školky se nedostane, potřebují nějakým způsobem zaopatřit. Řeší se to různě lesníma školkama, ale ta dětská skupina je na to vlastně jako určená a vlastně i tím pádem budeme prověřovat, jak jestli by byla poptávka po této službě. Máme indicie, že ano, ale chceme to prověřit. A proto říkám, to, co tady Tereza zmínila, je, že to zjišťujeme, jak by to vlastně finančně vycházelo, jestli má smysl takový projekt zpracovávat či nikoli. Ale nemůžeme to nechat jen tak ležet, aby jsme si potom třeba za rok, za 2 neříkali, proč jsme to nezkusili. Takže není to definitivní, ale v tuto chvíli zjišťujeme podmínky a efektivitu celého toho nastavení. Už jenom asi krátký doplník, takže to vlastně teď bylo nějak vypsaný v Česnu nebo v Dubnu nějaký dotační titul, a takže jako zjišťujete teda ty podmínky a nějak se teda v nějakém horizontu se dozvíme teda vlastně ten výsledek, co pokud by to bylo vlastně v rámci zase dotací, teda příští zastupitelstvo se nějak dozvíme, jestli to má smysl nebo. Je to jakoby velká příležitost těch peněz. Mohli bychom získat vysokou dotaci, je potřeba udělat velmi rychlé kroky, pokud se k tomu rozhodneme. To příští zastupitelstvo, pokud se k tomu rozhodneme, tak je jakoby nejzazší termín, kdybyste se dozvěděli víc. A je to, já se teda zeptám, dokdy se to vlastně teda musí realizovat, ta výstavba nebo něco takového? Kolaborace musí proběhnout do března 2026, podání žádosti je do prosince 2024.
s tím, že žádost musí předtím projít už jako stavebním řízením. Takže je to opravdu jako velmi, velmi rychlý. A nyní jsme v situaci, kdy pozemky nejsou naše, projekt není náš, o tom všem bychom vedli jednání, respektive už jsme začali vést jednání v tom smyslu zjišťování, v jakém stavu ten projekt je, v jaké fázi, jestli je to reálné nebo není. A koncept je teda letky. Platí letky. No samozřejmě. Jako bavíme se o tom objektu v letkách, protože nic jako jiného nemáme připraveno, ani bychom nic jiného z toho nepřipravili. Není jiný rozjetý projekt. No, můžeme to letky taky vlastně něco moc rozjetý. Ale to je věc název. Tak, ještě někdo? Vidím tam ještě technickou poznámku. Technická poznámka. Já bych se chtěl zeptat v záplavě těch rozpracovaných projektů, který máme k tomuhle, kolik teda bylo, když se na to mrknete, podaných a přijatých eventuálně? Jako počty? No. Myslíte celkově nebo? Ve vztahu k této zprávě za to období. V této zprávě. Hmm. Tak. Tak. Nevím, jak nás jsou na tom hasiči, kromě toho, že mají podanou žádost na cisternu a na kofinancování cisterny, to jsou dva dotační tituly. Pečovatelská služba, ten už jsme dostali. Digitalizace úřadu, to je rozhodnutí, jsme také dostali. Já vám to asi řeknu takto, ale nicméně je to tady vlastně vypsáno. Jo. Podaná žádost na tu standardizaci územního plánu. A žádost na pečovatelskou na autoprofečku je také podaná. Když tam máte napsáno příprava žádosti, už je to podané. Tak je pět, řekl, to počítám asi. Vybavení pro stavební úřad, to už jsme získali. Takže to je další. Jestli to chcete spočítat, tak nyní máme podaných žádostí. Bych to musela sečíst znova. Já vás nebudu trápit, je to několik, no, ale napříš, že bych jako spíše dobrý vědět, podali jsme, získali jsme. A máte v té tabulce, kdybyste to možná to Miriam otevřeš. Tak aby si vám Bartoše, aby tam ten součet jako prostě jako počet, no, počet čísel. Ale já vlastně nebudu na příště se tam si možná. Ale máte tam číslo, to se čtení. To se ne, tak jako samozřejmě se začít, když na dole bude, já nevím, podáno 100 milionů, 150. Rozumíte mi, my to posloucháme, vy to určitě všichni víte, ale já nevím, se, tohle jsme začali rozpracovat, to už jsme skoro rozpracovali, tohle to možná rozpracujeme, tak já mě to uniká, ale já dobrý, nechme to. Já možná do ruky, jestli tam je to nekomplikuju. Na obrazovce, který mám vytištěno, a tam je to v tom sloupečku stav. Jo, já to budu číst. Ale je to takový trošku jako nepřehledný v tom, že to není srovnaný podle toho stavu. Já bych to srovnal teda podle toho stavu. Jasně, já jsem vám udělala tu změnu, kdy se přesunulo... Podaná žádost. To je návrh na zlepšení trošku, no. Je to bylo přehledný. Tak jo, tak můžeme... To jsem nikdy nepřihlásil do diskuze, zapomenu to. Já jsem přihlášen. Přehledu tabulku, to bude ještě přehlednit. Vyladíme to. Tak já se vrátím zpátky, Vítku, jenom doplním tý 13, jo, tý dětský skupině, že je to 40 milionů, který bychom teoreticky mohli získat, že tak to je škoda to asi nechat. A rozhodně to není tak, že když bychom i tu dotaci získali a i bychom uspěli s tím projektem v letkách, že to je konečná. To znamená, jakoby, i kdybychom stavili dětskou skupinu, tak to neznamená, že možná nebudeme se postavit i normální mateřskou školku, jo, nikde jinde. Takže je to něco navíc, není to jako buď a nebo. Ty už můžu pohlasit. Já jsem to vyčerpal. Za 20 korun se dá překup? Penížek, nic. Tak ještě někdo? Tak přistoupíme k hlasování. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o dotacích. Prosím, hlasujte. Tak, skončilo hlasování, návrh byl přijat. Děkuji. Postoupíme k dalšímu bodu dnešního programu, kterým je dodatek ke smlouvě o spolupráci se společností Skanska
residential. O těch jednáních, která probíhala, jsme vás tady průběžně informovali, vyjadřovali jste různé obavy o tom, jak to dopadne, jestli se nebudeme se Španskou dohadovat víc, než by bylo pro město příjemné, takže nakonec ta jednání skončila jakýmsi kompromisem, kde nad rámec původně uzavřené smlouvy se upravuje pře vlastně místo finančního plnění, které by se navyšovalo, tak se Skanska zavázala, že nám za podmínek uvedených ve smlouvě převede části pozemků. Jedna část pozemku je takové elko, které obkružuje pozemek RHG. Je tam vlastně část komunikace, kde máme i sběrné místo na tříděný odpad, což si myslím, že je vlastně částečně vyřešený i problém, to, co tady řešíme v Poličicích, různě cizí vlastnictví pozemku pod našima komunikacemi, takže v tomto směru si myslím, že to je jako dobrý. Pak je tam kousek, takový rychloběžíkový pozemek, který navazuje na areál koupaliště vedle těch sportovišť, a pak je to zhruba 2000 pozemek, který je v současném územním plánu veden jako občanská vybavenost a navazuje to vlastně na pozemky, které jsou ve vlastnictví domova v zahradě a města. Je to ta lokalita nad koupalištěm a jsou, je to vlastně, když si představíte, z koupaliště nahoru vede vysoký napětí, má nějaký ochranný pásmo, tak část toho ochranného pásma teda zasahuje do tohohle pozemku, takže i to jsme se s Skanskou diskutovali, že to zase tak jako zasnula záležitost, jakoby není, když jsme tak jako licitovali o tom, jak, jak to dopadne. Nicméně v návrhu nového územního plánu je to plocha už určená k bydlení, takže jako, ať to bude, jak to bude, tak ten pozemek je využitelný. Vzhledem k tomu, že domov v zahradě docela pokračuje v přípravách projektu, takže je i šance na, i kdyby Skanska včas nezačala stavět, tak se dá nějakým způsobem ten pozemek, pozemek zasíťovat. Takže to je principem toho, co jako získá město navíc oproti té původní smlouvě. Změna je tam ve lhůtách, kdy dojde k nějakému plnění a zároveň jsou tam upravené vlastně to, co město odsouhlasuje v rámci projektu. Samozřejmě nemůžeme, nemohli jsme nabourávat tu smlouvu o spolupráci úplně od základu, to prostě je tam nějaký závazek daným podpisem a schválením zastupitelstva. Nicméně z té původní smlouvy vyplývalo, že v podstatě, jako kdyby jsme dávali souhlas i za přenesenou působnost, respektive státní správu, takže to, i tohleto ustanovení té smlouvy je upraveno, aby vlastně jsme tuhletou smlouvu nezavazovali stavební úřad, že jako musí všechno povolit. Ne? Tak to není a ani by to vlastně takováhle smlouva neměla ošetřovat. Takže to je tak jako v kostce, co je principem té smlouvy, toho dodatku. Tady obecně platí, že v rámci toho dodatku město získává nějakou vyšší míru jistoty ohledně toho převodu financí na město. Jak už tady padlo, je tam posunutí termínu, že finance budou v dřívějším termínu. Zároveň je v rámci toho dodatku ošetřeno to, že se z toho Skanska nemůže v úzovkách vyvinit s tím, že ten projekt nikomu prodá, který už ten závazek mít nebude. Toto smlouva ošetřuje taky, to tam tí původní nebylo. Je tam řada těch technických úprav, kromě těch věcníků, které tam stejně by být měly, poněvadž se město zavázalo k věcem, ke kterým se zavazovat ani moc nemuselo. To jednání nebylo úplně jednoduché. Ve Skance nakonec pochopili, že původní smlouvu je potřeba upravit, protože jsou věci, ke kterým se prostě město nemůže zavázat, což se v tom dodatku nakonec pomítlo. Já jsem tam ale nějak nedopatřená, jsem se nehlásila. Dobrý, tak já bych chtěl, nevím, jestli to už ale dost velkým způsobem se mění rozsah možnosti použití těch peněz. Což je hodně, protože předtím to bylo určení jenom na školství,
A teď je to kromě školství, zdravotnictví, sociálních služeb, může být použito či k financování rozvoje veřejné infrastruktury, to znamená náměstí, parků, dětských hřišť a tak dále. Tak. To je dost taky jako zásadní jako změna. A to je dobře. Na jednu stranu jo, na jednu stranu taky ne. Ten důvod byl právě ten, že jsme s nimi diskutovali, že vlastně my nevíme, kdy oni začnou stavět. A ta potřebnost různé infrastruktury prostě bude v čase měnit. Takže může se stát, že kdybychom měli to fixováno jenom na tu školské zařízení a budou to peníze, které budeme mít uvolněné až v nějaké době, ale my možná tu školskou infrastrukturu budeme muset vybudovat dřív. Takže vlastně bychom se dostali do kolize s použitím těch peněz a stejně bychom potom uzavírali nějaký dodatek. Takže jsme o tom diskutovali a nastavilo se to právě takhle šířeji, že jsou to všechno věci, které jsou jako veřejně prospěšné a Skanska s tím jako neměla problém. Ale vždycky to budou věci, kdy bude jasný, k čemu se ty peníze používají. Prostě se budou uvolňovat a zastupitelstvo o tom bude vědět, k čemu se ty peníze použijí. A je to prostě vzájemná dohoda. Ale ten důvod byl tenhle ten. Protože z těch, myslím, že to tady můžeme asi řídit, to není jako tajná informace. My jsme vlastně z průběhu toho jednání nabyli pocit, že Skanska jako chce získat nějaké rozhodnutí ze stavebního úřadu a vlastně si nejsou vůbec jistí, jestli jako budou pokračovat v té výstavbě. To bylo vlastně několikrát tam jako naznačeno, až jsme jako opravdu nabili jistotu, že vlastně tu variantu zvažují, takže my vlastně nevíme, jestli oni potom ten projekt jako budou mít nějak zapouzdření, někomu ho prodají, nebo jestli to tady bude ležet, budou jenom obnovovat ty rozhodnutí dál. Takže to byl ten důvod, proč se roztáhl ten obsah, na který se potom ty peníze můžou použít. Víc asi to nedokážu jako vysvětlit. Tak, všechno. Teď už jsme počítač potom. Já se stejně musím přihlásit, protože nedohlasuju. Tak, přečtu usnesení, návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje dodatek číslo 1 ke smlouvě o spolupráci uzavřené dne 2.3.2022 se společností Skanska Residential IČM 024 45 344 se sídlem Křížíkova 682/34A 186 00 Praha 8 Karolín pověřuje starostku města podpisem tohoto dodatku. Hlasujeme, prosím. Tak, děkuji, hlasování skončilo, návrh byl přijat. Vstoupíme k dalšímu bodu, opět dodatek ke smlouvě, tentokrát je to dodatek ke smlouvě o spolupráci a smlouva o společné investici se společností Domů v zahradě. Jsou to smlouvy, které jsme zde projednávali v předchozím zastupitelstvu. Je to ta dnes už zmiňovaná lokalita nad Koupalištěm. A tyto dvě smlouvy se týkají páteřní komunikace, která má napojit jednak lokalitu nad Koupalištěm přímo, která je ve vlastnictví Domova v zahradě a město tam má pozemek, který může být rozparcelován tuším na pět dalších pozemků menších. A vpravo od této páteřní komunikace jsou pozemky svěřeneckého fondu pana Bělohradského a Matěje Křivákovi. Tento projekt spolu s vlastně druhou etapou Skansky jsou ty dva projekty, které dočerpávají kapacitu čistírny odpadních vod, tak jak je v současné době funkční. A vlastně to byly ty důvody, proč jsme jak se Skanskou, tak s Domovem v zahradě zahájili jednání s tím, že jsme apelovali na to, že oni a tím, že papírově vyčerpávají tu kapacitu, tak vlastně limitují jakýkoliv další současný rozvoj města nebo budování nějakých i městských staveb.
nemluvě o tom, že i individuální stavebníci mají teďka problém s VKM dohodnout kladné stanovisko připojení na kanalizaci. Tak jsme otevřeli ta jednání a zástupci domova v zahradě, respektive pan Kosík s panem Divišem, se k té záležitosti postavili celkem vstřícně a dohodli jsme se na dodatku té smlouvy o spolupráci, který vlastně řeší, že domov v zahradě je ochoten přispět na veřejnou infrastrukturu nebo respektive na posílení té kapacity čistírny odpadních vod podle počtu ekvivalentních osob, které mají zatím rezervované na UVKM částkou 20 000 Kč na jednu ekvivalentní osobu. To je principem teda toho dodatku ke smlouvě o spolupráci. A ta druhá smlouva o společné investici byla v předešlém zastupitelstvu schvalovaná jako čtyřstranná, ale ukázalo se to jako vlastně záležitost komplikovaná, protože na rozdíl od domova v zahradě, který ten předjednaný příslib napojení má, tak ty další dva subjekty jej nemají a vlastně trošku jsme se jako zaciklili v tom, kdy vlastně oni jsou ochotni podepsat tu čtyřstrannou dohodu, když nemají vlastně tu kapacitu jistou. Takže jsme se nakonec domluvili tak, že se uzavřela pouze, navrhuje se uzavřít dvoustranná dohoda o společné investici s tím, že za domovem zahradě jde ta většinová část té investice s tím, že na jejich bedre bude dohoda s těmi dalšími dvěmi vlastníky o té participaci. Předpokládám zároveň, že s těmi dalšími dvěmi budeme v blízké době jednat o podobných smlouvách, akorát už v režimu zásad o spolupráci s investory, tak jak jsme schválili na konci loňského roku. A tím se vlastně nastaví ty principy, že oni potom budou ochotni vlastně to douzavřít s domovem v zahradě a tuto páteřní komunikaci začít připravovat a realizovat. Takže to je na dovysvětlení a proto je tam teda navržena revokace části usnesení, které jsme tady schvalovali, protože tenkrát to bylo jedno usnesení, kde se schvalovaly obě ty smlouvy, takže teď je to tam tak jako poměrně složitě jako nadepsáno, ale nemůžeme zrušit celé usnesení, ale jenom jeho část, protože ta smlouva o společné investici nebyla opravdu do dnešní doby vůbec čerpána, takže si můžeme dovolit navrhnout zrušení vlastně celé této části, protože nikdy nenabyla účinnosti. Takže jsou tam navržena tři usnesení. Jedno, že schvaluje se dodatek číslo 1, pak je revokace usnesení a schválení smlouvy o společné investici. Jestli k tomu nic nemáte, tak přistoupíme k hlasování a přečtu návrh prvního usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje znění dodatku číslo 1 smlouvy o spolupráci uzavřené dne 20.9.2022 se společností Domov v zahradě SRO IČ 064-28-428 se sídlem Hřbitovní 89 252-66 Lipčice nad Vltavou na realizaci výstavby pozemní komunikace a inženýrských sítí za účelem zajištění obslužnosti pozemku parcelní číslo 1156/41, 522/14, 1156/1, 1156/11, 1157/6, 1158/3, 1158/4, 898/1, 899/1, 1156/6, katastrálním území Lipčice nad Vltavou. Prosím, hlasujte. Tak, děkuji. Hlasování bylo ukončeno. Usnesení bylo schváleno. Přečtu usnesení B. Za
Zastupitelstvo města revokuje část usnesení číslo 7/27 z roku 2022 ze dne 15.9.2022 a ruší ho v části. Zastupitelstvo města schvaluje smlouvu o společné investici při výstavbě uzavřené mezi městem a dalšími třemi účastníky výstavby pozemní komunikace a inženýrských sítí za účelem zajištění obslužnosti pozemků číslo 1156/1, 1157/1, 1158/3, 1158/4, 1158/1, 1159/1, 1156/6 katastrální území Lipčice nad Vltavou. Podle projektové dokumentace ke stavebnímu povolení vypracované k rozhodnutí o umístění stavby, jež bylo vydáno stavebním úřadem dne 4.8.2021 pod ČE Meuli 1959/26/2020 SU. Prosím, přistoupíme k hlasování. Hlasování skončilo. Děkuji. Přijali jsme i druhé usnesení, prostě usnesení B. A ještě usnesení C. Zastupitelstvo města schvaluje smlouvu o společné investici při výstavbě se společností Domů v zahradě, SRO, IČ 064-28-428 se sídlem hřbitovní 89, 252-66 Lipčice nad Vltavou na realizaci výstavby pozemní komunikace a inženýrských sítí za účelem zajištění obslužnosti pozemků parcelní číslo 1156/1, 1157/1, 1156/6, 1158/3, 1158/4, 896/1, 896/6 a katastrální území Lipčice nad Vltavou. Prosím, hlasujeme. Skončilo, návrh byl přijat, děkuji. Tímto jsme tedy ukončili projednávání tohoto bodu přijetím obou návrhů smluv a postoupíme k dalšímu bodu jednání. Je to tak, začala jsem, že to rozkutne. Udrželi jsme návrh krajské správy údržby silnic, respektive Středočeského kraje, kteří vyhodnotili, že část komunikace 3. třídy 2407, která je v ulici Vltavská až k přívozu, že nesplňuje parametry pro silnici 3. třídy do vlastnosti kraje. A navrhují nám, že by se oddělil tato část komunikace, nebo té krajské komunikace od té části Kralupské a že by to převedli na město. Myslím si, že i to, co jsme tady diskutovali v pondělí, že je to, v podstatě se to potkává ve správnou chvíli, že jednak zase je to prostě místo problematické, bude dobré, když město na to bude vyčíní, nebude se muset spoléhat na to, jestli krajská správa vydá takové nebo makové stanovisko a může nám to pomoct v dalším jednání ohledně sklidnění této lokality, takže jsem ještě řešila, tak jak to bylo naformulováno a předáno, tak nebylo zřejmé, že jsou ochotně nám předat i tu část toho, tam nějaký výběžek jako ke katolickému kostelu. Takže to jsme si ověřili s tím pánem Cíglem, myslím, že se jmenuje, se Susky a bylo mi potvrzeno, že ano, že oni si chtějí opravdu zachovat jenom tu část, která je mezi 5. května a Kralupskou, že se oddělí prostě tu komunikaci a ten zbytek, nebo respektive geometra budeme zadávat my, ale že ten zbytek potom bude převeden na město. Takže to je princip toho bodu. Ty takový ty divní značky UB 12.
24, to je prostě nějaký značení, který má Suska, nějaký staničení pravděpodobně, nějaký body označení. Mělo by to být i s tím trojúhelníkem pod panem doktorem Miňovským. Tak jestli k tomu máte nějaký dotaz ještě. Tak přistoupíme tedy k hlasování a přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje změnu v silniční síti spočívající převzetí části pozemku parcelní číslo 1259/1 v katastrálním území Lipčice nad Vltavou, který bude oddělen v křižovatce s ulicemi Kralupská a 5. května do majetku města Lipčice nad Vltavou. Souhlasí s vyřazením části silnice 3/2407 v úseku mezi UB 1224A 225 a UB 122, 4, pardon, UB 1224A 226 v délce 415 metrů do místních komunikací a pověřuje starostku města jednáním o převodu pozemků a přípravou smlouvy. Prosím, hlasujeme. Hlasování skončilo, návrh byl přijat. O tom, kdy to proběhne, vás případně budu informovat, že ono to bude chvilku asi trvat, ale je to asi dobré. Tak, dalším bodem je zpráva výboru územního rozvoje a strategického plánování. To je tentokrát pro vás všechny vlastně známá, protože jste se většina z vás jednání účastnili. Tentokrát výbor rozvoje měl společné jednání s komisemi rady, s komisí životního prostředí, sportovní komisí a stavební a investiční, protože jsme se rozhodli, že tyto orgány města seznámíme s nově dokončenými studiemi jednak na náplavku a jednak na přetlakovou halu, kterou chystáme v areálu Sokola. Takže jsme, aby to jsme neseznamovali na několikrát, tak jsme se zvali všechny sem do obřadní síně a oba projekty v té fázi studií jsme představili. Bylo možno se ptát, diskutovat k věci, takže to je podstatou toho zápisu, který předkládám. Jestli nemáte dotazy k tomu. Tak, já bych se jenom zeptal, jak se vlastně změnil teda ten koncept ty původní náplavky, tak jak byla, vlastně vyhrála se ta elektronická soutěž. Jasně, no, v rámci té soutěže, jo. Tak jak se změnil ten koncept, který teda vlastně byl ten vítězný a jak byl předložený k tomu, co vlastně teď se plánuje realizovat? Jak jsou velký ty rozdíly? Koncept se v zásadě nezměnil a nic se nemohlo změnit, protože je to smluvně zakotveno teda ve smlouvě se zpracovatelem té projektové dokumentace, to je teď momentální studie. Pouze jsme doplnili zadání a to zadání, jestli se to dobře pamatuju, tak bylo doplněno zejména s ohledem na doplnění nějakých prvků, dílčích prvků pro sport a pro využití školou. Když vydržíte chvilku, já asi to teda popravdě otevřu a můžu vám říct, jak jsme to zadání jako doplňovali. Bylo to na základě projednání v komisích životního prostředí, sportovní a po jednání i se školou, teda hlavně s tělocvikáři. Abych něco ještě nenapíne. Zapomněla, co jste tam doplňovali. Tak, řešilo se jakoby zdůraznění toho třetího biotopu v centru, tam, kde je
tam, kde je taková ta stoka. Řešily se tyhle ty prvky pro sport, řešilo se umístění celoročních toalet, dále povrchy, zpevněné povrchy těch cest, jakoby typ toho povrchu. A to je asi v zásadě všechno. Ještě je ve hře nebo otazníkem, jestli tam nepůjde přece jen umístit nějaký jako větší prvek pro nějaký skate nebo koloběžky. Že třeba to je ještě jako otevřené. Tak. Ale v zásadě ten koncept se neměnil a ani se měnit nemohl. Zásadně. Já se jenom zeptal, jaká je časová osa vůbec revitalizace Zlínské plavky. No, teď je dokončen koncept studie, ta studie se bude prezentovat veřejnosti, následně ta studie projde připomínkováním, zpracovatelé si projde to prostě kolečkem vyjadřovaček povodí, pak se bude zpracovávat další projektová dokumentace. Ze smlouvy vyplývají nějaké lhůty, je to tam vlastně přesně popsáno, to asi víte dobře sám. Jsou tam nějaké půlroční lhůty na dokončení těch jednotlivých projektových fází a projednání. Ta Adela Chmelová říkala, že dokumentace pro společný povolení bude trvat zhruba 3 měsíce, 2 měsíce počítá projednání. Já si opravdu myslím, že ve smlouvě 6 měsíců, ale brala to tak jako pravděpodobně, jako jakým to bude dlouho trvat. Společné řízení potom, že by do konce roku 2024 mohlo být hotové a v příštím roce, že by se dělala prováděčka. Takhle to bylo za ateliér, tady prezentoval Pepa u toho byl, že? Tak takhle to bylo řečeno. Samozřejmě můžou nastat nějaké komplikace i během toho projednání, můžou se dosinuzovat, no, tak prostě se jako neví, ale předpokládaná osa je v tuto chvíli taková. Zkouším, jak to si zase vyčerpám svůj limit. Ještě jsem se chtěl zeptat. Měl bych ale nastavený teda, tak jo. Já už pak nemůžu vždycky. Ne. Já bych mohl, ale... Není nastavený. Jo, nesmím. Ale byl to záměrek. Bavili jsme se o tom, pak jsme říkali, že... Nevím, jestli je to časově, nebo jestli to počteme těch přihlášení. Nevím, pak mi to tam hází, mi to tam, že nemůžu už se pak vždycky hlásit. Několika bodů jsem tak vyautovaný. Ještě bych se zeptal k té přetlakové hale, teda na Sokoláku, jaký je předpoklad za prvý finanční náklady, výstavba plus provoz roční, jestli máte nějakou představu tenhle ten okamžik, jestli je to finální, není to finální, když to není finální, jaký znamená, nebo jestli chcete dělat něco finálního, nějakou skutečnou halu, a kde ji chcete dělat a jaká je koncepce dalšího postupu v případě výstavby, je-li teda zájem výstavby teda sportovní haly Děvčicí. Dobře, začnu teda od začátku. Odhad nákladů v tuto chvíli není jako udělaný přesný rozpočet, ale vejdeme se pravděpodobně do 20 milionů zdaní. Provozní náklady v tuhle chvíli vyčíslený zatím nejsou, budeme je zpřesňovat. Teďka po studii bude pokračovat dokumentace pro stavební povolení, kde ten detail už se udělá. Bude to paralelně, takže ty výsledky budeme vědět. V tuto chvíli nevím, vymýšlela bych si, nechci to dělat. Nafukovací hala nikdy není trvalá. To prostě je stavba dočasná, prostě ten plášť není na věky. Ta firma, se kterou jsme teďka komunikovali, má haly, které stojí a jsou provozované bez problémů 15 let, ale doufám, že tak dlouho ji nebudeme muset využívat, aby jsme byli na ní jenom závislí. Takže to je odpověď na tu další otázku. Určitě se bude připravovat trvalá sportovní hala s
největší pravděpodobností v areálu koupaliště, v nějakém celkovém konceptu, který by měl ten areál řešit v rámci nějaké revitalizace. Rádi bychom tam využili to, že je tam vlastně ten poměrně velký terénní rozdíl, že ta hala může být trošku utopená, to znamená, nebude směrem do ulice tak vyčnívat, jako by bývala vyčnívala na tom Sokoláku, tím, že naopak byla umístěna jako nahoře. A takže určitě ten projekt bude připravovat, budeme přemýšlet na tom, jak poskládat financování na tuto halu, protože určitě si budete pamatovat, že v určitý fázi byly náklady tehdy před těmi dvěmi, třemi lety 100 milionů plus vybavení. Pak se to skrouhlo na nějakou jako jednodušší konstrukci, ocelovou montovačku, mluvilo se o nějakých 60-70, byla by otázka, jestli by to bylo realistický. Takže spíš počítejme s těmito řády, takže to je velká investice a je potřeba jí mít jako dobře rozfázovanou. Možná, že ta stavba bude moct dělat po částech, kde to bude nějaké vázení, které bude moci využívat, tomu se potom připojíhala. Ale chce to návrh od architekta, prostě promyšlené nějak, aby to vypadalo, aby to z ulice nevypadalo veliký a zároveň komunikačně provozně ten areál byl funkční. A ještě se něco ptá, nevím. Asi už ne. Takže architektonická soutěž. Nevím, jestli čistě architektonická soutěž, to bych nerada slibovala, protože sám víte, že je to dlouhý proces. A, tak osm, někam mě to přijde. Ale může to být spěchá, nějaká... Protože dva roky se s halou, ne, to dočasnou nic neděje. Dočasnou se děje. No, já říkám, ano, dočasnou se děje, já říkám, s tou, která se neděje, dva roky se to nikam nepostoupilo, tak dva roky utekly, tak... Tak, ne, to je jenom momentát, to zeberte nějak. Neberu to nějak. Tak. Tohleto řešení, myslím, že jsme to řešili s panem architektem Kopečkem, variantu, myslím, že mluvil o, nepojmenovala to špatně, myslím, že soutěžní návrh nebo něco takového, že se potom vlastně ty ateliéry potkají a diskutují nad tím řešením, ale pak bych si teďka vymýšlela, jestli tomu správně říká. Není to čistá architektonická soutěž. Pod komerou, takže nechcete jít tady cestou. Jo, může to být něco podobného, probíhala náplavka, taky to nebyla klasická architektonická soutěž, ale měla to prostě ty regula zkontrolovaný komorou. Samozřejmě je to pro ty účastníky takového výběrového řízení jakýsi garance toho, že to není jako předjednaný dopředu a že opravdu má smysl, aby ten návrh předkládali. Jo, takže něco proběhne. Tak, ještě něco. Tak, můžeme přistoupit k hlasování, přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zápis ze společného jednání výboru územního rozvoje strategického plánování a komisí rady města uskutečněného ze dne 15.4.2024. Prosím, hlasujte. Tak děkuji, hlasování bylo skončeno, návrh byl přijat. Přistoupíme k dalšímu bodu jednání, je zpráva kontrolního výboru. Poprosím předkladatele Lukáše Rechla, aby svoji zprávu uvedl. Zpráva kontrolního výboru. Kontrolní výbor se tady sešel několikrát. Tato zpráva vznikla 17.4. finální. My jsme měli na programu jednání kontrolu usnesení zastupitelstva města, kontrolu usnesení vlastně rady města, úkol z posledního zastupitelstva města. Když poprosím o rozpliknutí té zprávy. Zápis jednání kontrolního výboru, ano, prosím. Tak. V tom zápise my vlastně kontrolujeme jednak vlastně ty staré usnesení. Vidíte, že spousta těch usnesení
považujeme za splněné. Ve smyslu jedná o radu města, kde ty usnesení jsou ukončená. V té další zprávě už se vlastně jakoby objevovat nebudou. Jsou tam usnesení, které jsou stále živá, pracuje se na nich. My je stále máme vlastně v tom programu jednání, vždycky s tím daným hostem, tentokrát to byla paní místostarostka, tak probíráme, v jakém je to stavu, to usnesení. Třetím bodem vlastně jednání byl úkol z posledního zastupitelstva. Já jsem vám zaslal několik tabulek, asi bych poprosil o tabulku celkové náklady. Mám ten pocit, to byla... Mám tady kontrola mě u, zápis z kontroly. Tak zkus tu kontrolu mě stavu, prosím. Řeknu, co tam je. Je to tady ona. My jsme vlastně se seznámili, město nám dalo k dispozici veškeré smlouvy, DPP, DPČ, dokonce i smlouvy na dobu neurčitou. My jsme se vlastně se všemi těmi smlouvami tady na městském úřadě seznámili, všechny jsme si prošli. V těch smlouvách vlastně nebylo nic nalezeno, že by město pochybilo nebo bylo něco špatně z hlediska zákonného. My jsme vlastně vytvořili tuto tabulku, která vlastně ukazuje ty náklady, což byl i ten podnět toho úkolu. Vyčistili jsme tam vlastně, ať už to jsou brigádníci, dokonce jsme tam dali i vlastně smlouvy na dobu určitou, neuváděli jsme tam vyčíslení, protože ty lidi vlastně tady pracují pořád. Jsou tam i smlouvy vlastně na základě objednávky, jsou tam nějaké vyšší čísla, což vidíte, což jsou asi zejména hlavně ty Lipčické noviny, které jsou jako standardní, které běží takhle každý de facto rok. Otázkou, nevím, za nás počet brigádníků, město potřebuje, nepotřebuje, to asi není otázka pro kontrolní výbor, je to spíš po vlastně městu jako takovém a my jsme vlastně takto zpracovali, vyčístili a máte to vlastně k dispozici. Připravili jsme k tomu i zprávu, která vlastně se propisuje do toho zápisu toho kontrolního výboru, že jsme ve své podstatě tabulku vypracovali a nic jsme nenašli. Je asi na vás, abyste se ptali v případě vedení města. Tam je vše. Se do diskuse nikdo nehlásí, tak a zase jste to. Sičák jeden. Městské sociální sítě 6. až 12. měsíc, takže půl rok 46 tisíc. Co to všechno obsahuje? Tyhle ty výdaje. Tyhle ty výdaje zahrnují dohodu. Nicméně ne. Má smlouva o spolupráci. No, je to na základě smlouvy. Je to na základě objednávky, ale smlouvy. A následně fakturace s kolegyní, která spravovala v tomto období sociální sítě. Jaké všechny sociální sítě to jsou? No, úplně jednoduše Facebook. Jinou sociální síť nemáme, nebo respektive je tady ještě Instagram, ale k tomu jsme se nedopracovali. A Facebook teda znamená jakoby příspěvky, co tam všechno běží potom za příspěvky teda? Tady ta pracovnice tam dává. Jsou tam zprávy typu informace o takové ty nutné informace, kterým sdělujeme například to, že budou vyváženy popelnice, nebudou vyváženy popelnice, že budou probíhat nějaké omezení ve městě typu dopravní uzávěry, prořezy stromů, takovéhle ty běžné informace občanům. Pak informujeme o akcích pro veřejnost potom většinou o víkendech to bývá, takže tohle ty jako spolkový akce. Tak
možná mi položte, já teď nemám v hlavě, co tam jakoby všechno vyšetřila. Já myslím, že tam prakticky všechno, co je na tom profilu městoletí se nad Vltavou. Někdy se to překrývá, někdy se to nepřekrývá, někdy je toho víc na tom Facebooku, protože to je pružnější. Tak a myslím si, že jako za mě to médium není využito úplně optimálně. Momentálně ta smlouva je sice platná, ale není využívaná, protože ta kolegyně je na mateřské dovolené, takže ji úplně nečerpáme a mohlo by to fungovat lépe. Zeptám se na nějaký třet, takže a ona se stará i o mobilní rozhlas? Ne, jakoby ty informace, které jdou do mobilního rozhlasu? Ne. To jde za jinou kolegyní, kterou tam máte také uvedeno. Jo. Která řeší elektrické noviny. Ale jste tak úplně od tajního. Já myslím, že to asi není tajný ani jedno, ani druhý. Dobře. Nějaká role do budoucna mobilní rozhlas versus Facebook, držet v obojí, nedržet v obojí? Já bych řekla, že to je jako rozvážení. My jsme to už vlastně tohleto provnali takovým jako interním auditem, ještě nemáme úplně z toho výstup. Zatím se nám schází ty informace, že jsou využívány oba dva ty informační kanály, že je využívaný hodně i ten Monipolis, hodně využívaný Facebook a ne vždy se ty kanály překrývají v těch cílových skupinách. Takže jsou pravděpodobně funkční oba dva. Myslím, že jsme zvažovali ještě ten nástroj, který je vlastně pod Galileem, jako že máme velkou Galilea a oni mají taky něco podobného jako Monipolis. A vlastně tím, že máme ty souhlasy s používáním čísla telefonu a nebo mailové adresy navázané na Monipolis, tak by to bylo to složitý možná přetransformovat zase tady do toho nástroje. Takže jako diskutovali jsme to a nakonec jsme to nechali zatím jako v tom stavu, jakým to je, ale je to možná na zvážení, protože byste měli nějaký náměty a chtěli do toho nějak vstoupit, tak hodně dejte vědět, jestli víte o něčem, to třeba řešit jiným způsobem. Určitě ten počet těch uživatelů i Monipolisu stoupá. Takže to je opravdu jako médium, který je se využívá v občicích. Já si myslím, že zastoupení občanů u každého je rozdílné. To je důležité, proto by se drželi oba. Já to vidím teda smysl. Nejsem přihlášený. Takže podchybuji. Ústy. Tak, pan Bittengel. Já jen na doplnění tady nebo abych se v tom zorientoval, jelikož já Facebook nemám a mít to nikdy nebudu, ale co se týče té dámy, která ho obsluhuje, to znamená, že se tady vyjmenovala nějakou její činnost. Která obsluhuje co? No ten Facebook, že tam dává ty zprávy o tom, že bude třeba uzavírka nebo se kácet strom nebo něco. To si myslím, že se velice kuse informace, jakoby každodenní náplň té dámy není. To není jako, že by každý den tam něco si ne. Jestli třeba nestojí za to, protože si nemyslím, že to je za tolik práce a máme jako vás tady v plný palbě, že se tomu můžete věnovat v podstatě pondělí, úterý, středa, čtvrtek. Je to zpráva na 5 minut, jo, jako zdá se mi ty výdaje na to, nevím, než jsem to kovanej, jestli ten Facebook je tak složitý, že ta zpráva trvá dlouho, že se tam napíše, že třeba za 14 dní, protože já si ty zprávy beru z Lipčických novin, anebo prostě z jiných zdrojů, který poskytujete jako město a máme taky. Jo, a nějak mě to nelimituje, že ten Facebook nemám a že teda nemám hned ty informace. Tak se jenom ptám, jestli je tohle to zapotřebí, anebo není. Tam se jenom. Věřte, že je. Dobře. Doptám se mladší generace, mě to asi potřebí. Ono to není jenom o té zprávě, je to, většinou se k tomu vytváří nějaká... No tak to bylo podaný paní místo starosti. No ne, ale vždycky je tam i nějaký obrázek, který to musí jako dokreslí, jo, že o čem ta zpráva je, když píšete o odpady, tak tam máte kontejner. Vy to jako upotrpujete, Facebook prostě takhle funguje. To jako na Google asi udělat jedná. S tím mobilním zhlasem je více méně tyhle s tím informací. Ale není ta... Ne, pohodě, já jako nechci do toho nějak to jenom se počát. Máte pravdu, že se ty informace překrývají, že jdou různými jako směry.
Ale je to přesně tak, jak tady říkala Ilona. Oni ty jednotlivé média mají prostě svoji cílovou skupinu. Někdo používá Facebook, plno lidí si zažádalo nebo se přihlásilo k odběru těch zpráv přes ten Monipolis. Takže ono to opravdu má, každý ten kanál má svého uživatele. A jenom bych ještě zmínila, máme tady teda čerpání ve výši, tak, někde jsem to tady viděla v té tabulce, jste zmiňovali 46 tisíc, něco takového za dobu 6 měsíců, tak si to přepočtěte, jaký to jsou měsíční náklady. No, já jsem reagoval na to, že jste říkal, že tam dávají zprávy, že se budou kácet stromy nebo že se budou dělat silnice. To jsou jakoby informace, která je třeba jednou za měsíc. Jo. Víc se toho tady za stolik neděje, že by každý den se tady dělo, že bychom zavírali ulice, nebo že by byla nějaký... Tak jste to podala, tak proto se já ptám, protože já Facebook nečtu. Já bych si tady musela otevřít Facebook. Ne, dobrý, pohodě. Já to nechci se vtupit, já jsem jenom ale je to průběžně, jsou to průběžně, nevím, větší zprávy týdně. To taky není možné. Můžeme nějakou statistiku. Ne, pohodě, já musím, ale nemusíte hodně, tak ne. Tam si máte toho podstatnění, takže nemám s tím problém. Tak, Pepo. Já tady čtu v tabulce dohody o pracovní činnosti, tak tady čtu podpora čety a je tady období od 23.8. do 31.8. Za týden tady někdo inkasuje 67 tisíc. A bude to... Za týden. A ještě to ještě ani nebylo. Třeba budoucnu. To bude asi nějaká chopa, jestli za týden někdo inkasuje. To je 23.8.2023 do 31.8.2024. To za rok. Ale ztratila se za tři roky. Ale já už si já se ztratila 23. Ale to je extra, ale to vidět i tam níž, jo. Tady. Smlouvy na dobu neurčitou, tam to taky jsou. To je podle mě extra, jo. Já bych vám to ráda rozklíčoval, ale řekněte mi aspoň tu zkratku těch iniciálů. EP. Druhý řádek. BB. Administrativní EP. Práce? Ne, EP. EP. Podpěč administrativní práce. No ale to je... Ne, to je podpěč. Je to podpěč, ty, ale pak to běží ten řádek až nakonec, to jsem musel jako zahodit pomocné práce na městském úřadě archivace. 66 583. No, přesně tak. To bylo hodin, ale hodně. Je to brigádník, kterého využíváme pro již dlouhodobou archivaci všech materiálů, které tady na úřadě jsou, archivaci digitalizaci. Ještě ty skříně nejsou prošlé všechny a dále dle potřeby vypomáhá i četě. Vypomáhal s číslováním a vydáváním popelnic, to bylo těch jako 1100 popelnic. Nebo nádob, které jsme vydávali občanům, vypomáhá, když je potřeba, tak vypomáhá přímo v četě, ale většinou času dělá tu administrativu, což je archivace, digitalizace veškerých materiálů, které tady máme, které jsme nashromáždili na roky. A ty pozice jsou teda vždycky vypsané někde v českých novinách, že hledáte brigádníka nebo nějak na tom Facebooku a brigádníky jsme jakoby takhle aktivně, tím, že jsme to zveřejnili, vyhledávali v momentě, kdy jsme je nutně potřebovali, kdy jsme je chtěli, kdy jsme o nikom nevěděli, že by tu práce rád dělali. Takhle jsme nabízeli práci brigádníkům přes léto, myslím si, že se to tak jako v minulosti taky dělalo, takže nám tady nějaký kluci pomáhají v létě s úklidem ulic. V momentě, kdy máme brigádníky, o kterých víme, tak to nabídneme. Takže interně a nenabízíte to jako veřejně? To brigádníky nějaký... úplně veřejně nenabízíme, pokud o nich víme. Pokud je tady třeba někdo, kdo tady udělal dřív, to jsou ty letní práce určitě, tady jsou kluci, kteří tady pracovali dřív. Ale teď zrovna momentálně jako nikoho dalšího jako neskáníme. Takže když potřebujeme někoho sehnat, inzerujeme. Takhle jsme schádnili do
do pečovatelské služby, tak nejprve vlastně ta nyní už kolegyně začínala jako brigádnice a teď konců už je na trvalý pracovní poměr. Jo, já jsem si ještě reagovat na ty sociální sítě, že vlastně město má teďka těch kanálů jako řadu od tištěných kritických novin přes web města, městský rozhlas, jakoby, který opravdu vyhlásá, pak máme Munipolis, což chodí do aplikace, nebo vám může chodit do e-mailu, a pak používáme ten Facebook a na každý to médium chodí trošku jiný set těch zpráv, není to tak, že na všechno přijde, do všech těch kanálů přijde stejná zpráva, anebo má jiný obsah, jo, takže není to jen tak, že by někdo seděl, dal pětkrát Ctrl-C, Ctrl-V, skopírovat, ale je to opravdu vytváření trošku jiného obsahu a filtrování těch zpráv, které se mají dávat, protože něco jiného je důležité, aby město poslalo občanům do e-mailu nebo do aplikace a něco, aby dalo na Facebook, kde pak o tom ty občany komunikují a kam, kam toho jde víc? Kam toho, tak jako celkově nejdražší jsou samozřejmě Těšínské občanské noviny. Kam to jakoby s tím zprávám a kolik toho jde nejvíc. Já si musím přiznat, že občas ten Munipolis jsou v období, kdy si říkáme, já to zruším, protože už... Tak, jako, když už mám po pátý, nechci mít nic proti, nebo mluvám se malině nebo někomu jinému, to potom říká postružně. Když postružně nabízí už po desátý kurz malování, tak si říkám, no jako nezlobte se na mě, ale to už musím nechci. A to je, to nechci. To je myslím přesně ta jako debata, kterou bychom jako měli víc, a kterou vlastně my už jsme začali a čekáme na ty finální výsledky o tom vlastně, o té trošku lépe uchutit tu koncepci a rozdělovat ty kanály podle toho, co komu a kde jak posílat. Jo? No. Takže víme o tom, že jsme, to není jako, já také za sebe. My jsme, ale tak nejsem přihlášen, že to je vlastně. Já mluvím vlastně dokonce. My jsme ten Munipolis vlastně jakoby koncipovali, že měli být takový jakoby vlastně oficiálnější kanál. Hmm. Jo. Původně to, co jí vzniklo, požár Tursko, tam to baterka nabouchalo to, že jo, tak lidi, aby dostávali SMSky, takovýhle věci. A pak se z toho teda stalo takováhle jako divočina, že toho prostě lítá strašně moc. Já si dokážu představit, že zrovna tohle to by možná mohlo jako sítit takhle ten Facebook a tady z toho Munipolis by to vlastně mohlo trošku jakoby ustoupit. Já ho zase, my jsem říkal, tak jako po desátý kus milování, tak už nechci, já jsem říkal, jako nechci se zase smazat, protože tam budou zajímavé věci, že jo. Ale hledejte tu míru. Určitě. Vnímáme to úplně, bych řekl stejně, já to teda vnímám úplně stejně, nicméně ještě nejsme tam, že bychom uměli dát přesný pokyn. Ještě bych jenom tomu řekla jednu věc, přestože máte pocit, že tady je plno informačních kanálů ze strany města ven, tak je tady plno lidí, kteří říkají, že ty informace nemají, že se k ním nedostávají, že o ničem nevědí. Protože to nechtějí vědět. A je to možný, že to nechtějí vědět, je možný, že je to nějakým způsobem jiný, protože prostě na těch kanálech nefungují, nepřijímají je a nebudou. A možná jim chybí třeba Instagram. Protože jsou 30 minus. A to jsou naši občané. Ty můžeme závidět. No, to jsem se chtěl teda zeptat, že Facebook je pro nás starý, že jo? No, jak starý? No, ale tak to je pro nás starý. 40 plus, no. Tak jestli právě každá ta sociální síť má svoji cílovku, jo? Facebook je tak jako 30 plus, tak ty ostatní jsou nejstarší, to už jo, ostatní. Tak to nechápu, že jsi. Tak, nikdo další se nehlásí, tak přistoupíme k hlasování, přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zápis z jednání kontrolního výboru ze dne 17.4.2024 a zprávu splnění úkolu zadaného usnesení zastupitelstva města číslo UZ14.1.24 ze dne 28.2.2024. Prosím, hlasujte. Děkuji. Hlasováno, návrh byl přijat. Tak. Stáváme se k tomu bodu vloženému, kterým je memorandum a smlouva o společné investici s VKM. Tady bych vám chtěla vysvětlit, proč máme tu smlouvu tam znova, protože jsem s VKM ještě po té, co jsme loni v prosinci tu smlouvu schválili,
ještě jsem s nima řešila to, jakým způsobem vlastně bychom šikovně ošetřili to, že vodárny nebudou projektům, které nebudou zasmluvněné směrem k městu, vydávat ty přísliby, abychom nad tím, když už budeme vlastně spoluinvestorem intenzifikace čistírny, tak abychom nad tím měli trošku nějakou vládu. Takže z toho vzniklo úprava té smlouvy, čili ten dodatek a memorandum o společném postupu ve věci rekonstrukce, kde je v tom memorandu popsáno, jakým způsobem bude PKM postupovat při posuzování těch záměrů a vydávání příslibu k napojení na kanalizaci. Takže to je principem toho, té změny. Úpravu té smlouvy máte v příloze, schválně jsem vám tam dávala v tom vlastně upraveném změně, abyste viděli ty úpravy. A to jsem říkala, to je ten postup, který vysvětluje, jak bude VKM vlastně postupovat. Já jsem ti špatně rozuměla, pak jo. A chceš zobrazit? Ne, osmi ne. Dobře. Takže jestli se někdo nehlásí, tak přistoupím k přečtení teda návrhu usnesení. Zastupitelstvo města za A schvaluje memorandum o společném postupu ve věci rekonstrukce a intenzifikace ČOV Lipčice nad Vltavou mezi městem Lipčice nad Vltavou a společností vodárny Kladno-Měrník AS IČ 46359-91 u vodojemu 3085 Kladno. Za B revokuje usnesení 9/8/2023 ze dne 6.12.2023 a za C schvaluje smlouvu mezi městem Lipčice nad Vltavou a společností vodárny Kladno Mělník AS IČ 46356-991 u vodojemu 3085-272-01 Kladno o poskytnutí finančních prostředků za účelem zpracování a projednání projektové dokumentace na rekonstrukci a intenzifikaci ČOV Lipčice nad Vltavou v upraveném znění. Prosím, hlasujte. Děkuji, hlasování skončilo, návrh byl přijat. A tímto jsme vyčerpali, tuším, se nepletu, standardní program a jsme budou různé. Tak jestli máte nějaké připomínky, já možná tedy zmíním dnešní jednání. My tam pořád svítí červeně ta zpráva finančního výboru. Ten bod byl pozastaven, tím, že jsme před něj vložili. Proto svítí červeně. Proto svítí červeně. A pak je, když se srolete níž, tak uvidíte, že ten bod pokračoval a v rámci toho pokračování jsme zprávu finančního výboru schválili. Mm-hmm. Jo, na číslo 15 je to. Jo. Nevím, jestli to bude zobrazovat ten zápisu, ale... To, jak jste jednou, pane Peníšku, rozporoval ten zápis rady, že jsme taky takhle jako přesouvali různě věci a potom z toho je takový... Teď to máte v přímém přenosu, jak se to děje, jo, ten zmatek potom v tom přečíslování. Nicméně, co jsem chtěla říct, dneska jsme byli s Jiřím Sochorem na jednání na Praze 6, které se týkalo té výzvy vlastně obcí tady z našeho okolí, jako v reakci na záměr Prahy 6 redukovat nebo regulovat příjezd ze středočeského kraje na Prahu 6. Oni navrhují jistá dopravně inženýrská opatření, která v původní podobě byla poměrně jako dramaticky prezentovaná, že to vypadalo, že budou nějaké světelné závory, kde prostě středočeští nebudou vpouštěni, hodně to zjednodušuji, vpouštěni na Prahu 6.
Tak se obce tady z, vlastně z našich dobrovolných svazků trošku zbouřily a poslali jsme výzvu starostovi Prahy 6, aby nějakým způsobem zohlednil to, že i Středočeši potřebují jezdit do Prahy, že to nejde jezdit jenom MHDčkem, že je spousta situací, kdy prostě to nejde, nebo je to strašně složitý a člověk by cestoval půl dne, než by se někam dostal. Takže jsme trošku to museli urgovat, nakonec se to jednání uskutečnilo, řekla bych, že bylo v poměrně věcném duchu, byť jsme ze začátku museli pana radního Hrubeše trošku usměrnit ve způsobu vyjadřování, protože to skoro vypadalo, že je Praha a pak dlouho nic a pak teda jsou ty zlí Středočeši, kteří jim tam trápí a dělají kolony v zástavbě. Jsme si vysvětlili, že i u nás bydlejí ty Pražáci a jezdí do Prahy do práce a tak. Takže trošku se to jako otupily ty hrany a oni trošku zareagovali na to, že zmírnili ty své plánované opatření, že to dali do nějaké etapizace a zjistili, co a jak. A domluvali jsme se, že budou více koordinovat svůj postoj, jak s těma obcemi, které jsou blízko za hranicí Prahy, zároveň se Středočeským krajem, aby ta opatření na sebe navazovala. Aby vytvářeli tlak i na ministerstvo dopravy na dokončení Pražského okruhu, který je kamenem úrazu toho, co se na Praze 6 teďka odehrává. Ale aby to směřovali opravdu jenom čistě, že všechno zvolá Praze 6 jde ve středních Čech. Takže to si myslím, že bylo celkem úspěšné jednání a doufám, že ta spolupráce bude pokračovat. Takže jenom byste věděli, že i v tomto směru se koná a jdeme. Tak, pan Bartoš. Jo. Já využiju právě bodu různé k tomu ty záležitosti, co jsme si včera řekli, a protože jsme kolegové, a předpokládal bych, že i kolegové zůstaneme, tak je potřeba si to vyřešit úplně na rovinu. A to teď. Já jenom, abych mohl říct nějaký verdikt svůj tady za sebe, tak musím tu věc velice stručně uvést. Jo. A jenom bych řekl tak normální řečí, že ta záležitost paní bývalé ředitelky Raveány, dneska se jmenuje paní Fischerová, provdala se, je stará z roku 2020, z poloviny roku, takže už bych to nazval lidově, je to stará píseň. Ale nicméně jsou k tomu dva rozsudky, které zase jsou skoro čerstvé. První rozsudek je z 30. května 2023, kde se konstatuje, že paní ředitelka je vinná. A to ve dvou bodech a odsuzuje se k nějakému rozsudku, který ji za to vyčlenil, tedy trest. A když to řeknu zase obecně, jedná se o trest za zločin, bych to tak nazval dokonce, v oblasti morální, kdy něco se falšovalo a něco se používalo. A pak je tam druhá část, která říká, že se zprošťuje obžalobu. A to zejména, ale právě v tom bodě, který se týká škody. Čili jestli paní bývalá ředitelka způsobila nějakou finanční škodu. A tam se konstatuje, že se zprošťuje obžaloby, že ne. A já jsem se potom, byl jsem nucen se zúčastnit odvolačky na okresním soudu, což bylo 14.11.23, tam už jsem teda byl, takže jsem měl tu radost si to vyslechnout. A tam to dopadlo podobně s tím, že se znovu odvolal státní zástupce, že tam jakousi škodu shledává. Takže nejenom, že potom ten případ cestoval na krajský soud, ale já si vzpomínám, a je to tady i někde zapsané v tom rozsudku, že v případě škody, teda paní soudkyně odkazuje, pokud by někdo měl ten pocit, nebo tu snahu, nebo tu vůli, to dál řešit, takže se odkazuje na občanské soudní řízení. Jo? Na kraji 24. ledna vešel v platnost
vyšla v platnost pravomocnost rozsudků, kde se odvolání státního zástupce, které se právě týkalo finanční škody, bylo jednoznačně zamítnuto. Tak, přestože je to veliká filozofická diskuze o tom, co je pravda, tak řekněme z pohledu tedy práva, je pravda to, co rozhodl soud. Soud rozhodl tedy, že v prvním rozsudku na odvolání a kraj ve svém zamítnutí, že je vina v té morální oblasti, za co dostala ten vlastr, a ve věci škodní, že se zamítá. V tom případě, a teď reaguji na to Honza, když si dovolím tak oslovit, že od léta se tak oslovujeme, Honza říká, že já bych se jako bývalý starosta měl za bývalé zastupitelstvo, které vlastně se zúčastnilo instalace této ředitelky, měl omluvit za to, a zejména si myslím, jestli se nepletu, za tu škodu. Protože tam to je čistě její duševní obsah, kde ona za to nějaký trest dostala a za tu škodu. Já bych řekl, v tuto chvíli se já osobně omlouvat nebudu, jo, protože musím říct, že v té první části rozsudku bylo mi to velmi nepříjemné. Dokonce bych řekl, že tím opovrhuju, protože já jsem se nikdy takových věcí nedopustil vnitřně, tak to jsme vychováni nebyli. Považuji to za hloupé a směšné, trapné a postižitelné. A za to, čím zcela jasně se vyjadřuju, že mně se to nelíbilo, byl jsem s tím velmi jako rozhozen a myslím si, že většina našich zastupitelů tím trpěla a dokonce jsme utrpěli jakoby ve věci občanské důvěry mínus tady, tak se nám to prostě nelíbilo, odsuzujeme to. Ano, odsuzujeme. A ve věci škodní žádná škoda způsobená takto nebyla a pokud někdo přistoupí k nějakému občanskému řízení, můžeme se o tom dál bavit. A ještě bych poprosil o jednu věc. Přestože to, co jsem tady teď přednes, tento rozsudek jsem, protože já jsem teď byl 3 neděle na dovolené někde daleko, tak jsem ho teprve dostal na dovolené, protože teprve vyšel. Jo, tenhle ten krajský rozsudek, tak jsem ho neměl v té době samozřejmě logicky v ruce a nebyl jsem já tím, kdo by podával toto trestní oznámení, tím jste pravděpodobně byl vy, jo, tak jste ho možná měl, já ho prostě neměl, ten rozsudek. A při té příležitosti bych poprosil, až si to rozmyslíte, tak jakkoliv se o tom můžeme bavit, ani ne třeba na půdě zastupitelstva, i když jak chcete, ale poprosil bych zejména pana Kučeru, i tebe, Honzo, jestli byste si to znova promysleli a vyjádřili nějaký dovětek do Lipčických novin. Já nepožadu žádnou, já nevidím, proč byste sem někdo vzájemně jsme se měli omlouvat. Já nepotřebuji nic takového. Jo, nejsem na tom, abych trval na nějaké omluvě. Já prostě prosím jenom, že vzhledem k tomu, co vyšlo v Lipčických novinách, že tato ředitelka způsobila škodu 7 milionů, abyste to nějak upřesnili nebo nějakým způsobem dali do souladu s pravdou. V tuto chvíli to pravda není, to, co se píše v Lipčických novinách. Je to lež. To je všechno. Tak, já navážu. Jednak vaše morální pochybení, jak říkáte u paní bývalé ředitelky, je padělání veřejné listiny. Já myslím, že to není úplně jenom morální. Můžu technickou. Bavme se o tom, co jste nás napadnul za škodu. Dobře. Tak, a zase. Já jsem vystudovaný právník, ne, takže chápu, že možná jako do toho nevidíte úplně tak dobře. Asi není špatný si to možná zkonzultovat. Nicméně, finální pravomocný rozhodnutí ve věci odsoudil paní ředitelku jednak za to padělání a jednak za podvod. A podvodu se dopustila tím, že neoprávněně přijímala mzdu a další finanční příjmy od základní školy Lipčice nad Vltavou ve výši 7 milionů 400 tisíc a nějaké drobné, neznám teďka to číslo přesně. A tato škoda skutečně byla způsobena paní Ravena naší škole. A tato škoda je v tom rozsudku uvedena a za ní byla odsouzena. Plus ještě za škodu té další škole. To, že soud nakonec rozhodl, že tady ta škoda nemůže být přiznuta rovnou v rozhodnutí trestního soudu, ale odkázal nás jako školu, budu říkat, do občanskoprávního řízení, je relativně standardní postup, který se tak dělá. A který přímo krajský soud namítal okresnímu soudu, že to mělo rozhodnout.
Nicméně krajský soud to usnesení, to odvolání zamítl, a to z toho důvodu, protože té trestní věci se připojil ze školu pan bývalý prozatímní ředitel, který ovšem v justici, znamená jakoby oficiálně, nebyl veden jako statutární orgán základní školy, a tím pádem formálně on se nemohl požádat o to zahrnutí do toho trestního řízení. Nicméně, škoda byla způsobena paní ředitelkou, škoda byla způsobena základní škole výši 7 milionů a 400 tisíc a nějaké drobné. A teď je na městu, jestli bude tuto škodu vymáhat v občanskoprávním řízení. Nicméně takhle to je to rozhodnutí toho trestního soudu. A opravdu byla odsouzena za oba dva trestné činy, to znamená jak padělání, tak finanční podvod. A ještě si doplním, že jenom, nebo nejenom, ale i díky vám a vaší svědecké výpovědi byla paní bývalá ředitelka dostala jenom podmínečný trest, nikoli přímo přísnější, protože přímo zase krajský soud uvádí, že bylo přihlédnuto i k vaší svědecké výpovědi. Vy jste říkal, že sice teda možná vykonávala svou činnost nezákonně, leč svědomitě. Což je mi jak dost líto z pozice rodiče dítěte, který ještě dokud byla jako ředitelka na základní škole, tak jsem bojoval a upozorňovali jsme opakovaně na její pochybení a na to, že to řádně nedělá. A vy stejně potom následně jako svědek trestní věci vypovíte, že svou činnost vykonávala svědomitě. Nevím, jestli jste na to zapomněl, na ty problémy, které v té době byly, když tady byla, nebo jste je neuvedl záměrně. Tak na to bych zareagoval a už nebudu zdržovat jenom krátce, já si myslím, že to je na jiný jednání. Paní tehdy Raveáne, diskuze o tom, jaká byla její výše škody, nemohla být stanovena jinak, než na základě nějakého znaleckého posudku. Ten znalecký posudek jsem teda dostal, prostudoval jsem si ho, a ani soud nezaujal tento posudek. A proč? Protože organizace, která byla vybrána mně neznámým způsobem, Policií České republiky, ani není odborníkem v této záležitosti, nedisponuje příslušnými razítky. A vždycky bude otázka jakoby, bude odpovězeno na otázku tak, jak se kdo ptá. Takže když se někdo zeptá, kolik byla její výplata, oni odpoví krát 12 měsíců, krát 12 let. Což není škoda, to je otázka výplaty. Takže já bych s tímhletím skončil. Tvrdím, že žádná škoda, tak, jak jsou tady pravomocná rozhodnutí dvě, já to žádnou soudu neshledávám, samozřejmě nejsem právník, že jsem elektrotechnik, takže v tomto případě bych vás poprosil, aby buď jste se mnou, nebo dál o tom hovořili, anebo abyste učinili to, co učinit máte, abyste dostali své pravdě. A to je za mě všechno a nechci zdržovat. No. Tak, někdo další? Jo, tak, Ilona. Já, jestli můžu se jenom krátce vrátit k těm pořádaným akcím v Lipčicích a překračování nějaký doby zručnosti a podobně, jak tady zaznělo. Tak bych jenom asi chtěla, aby tady jasně zaznělo, že jsme jako město limitovaný nějakým zákonem a nějakou vyhláškou, která stanoví, že občané mají nárok od 22 hodin do 6 do rána na klid. Tahle ta vyhláška tady probíhala s tím, že pokud si já dobře pamatuju, tak i jako statutární zástupce spolku tady jsme to dostali k připomínkování, jestli si přejeme udělat do této vyhlášky nějaké zápisy a vlastně výjimky na konkrétní dny v roce, kdy budeme pořádat nějaké akce a budeme vědět, že tu 22. hodinu budeme překračovat, aby o tom občané mohli být dopředu srozuměni a přesně mohlo se počítat s tím, že ten den bude prostě vyčíhnout.
My osobně jako spolek žádnou takovou akci nepořádáme, která by překračovala 22. hodinu. Nevím, jak moc ostatní organizace, jestli třeba i AFK, něco takového dostalo a mohlo si tam nahlásit pořádané akce během celého roku, když teda budou počítat s tím, že budou překračovat daný povolený časový limit. A myslím si, že se ta vyhláška potom tady schválila zastupitelstvem s tím doplňkem. A jestliže tam ty akce nejsou v současné době uvedeny, tak bude asi velice problematický tam jakoby dodávat nějaké další pole. Jestli teda se k tomu někdo může to upřesit. Je to je vaše pole, určitě. Já jenom jsem si roztopla tu vyhlášku městskou, rušení, obecně závazná vyhláška města číslo 4 z roku 2021 rušení a regulaci rušních činností, tak my tam máme Ilono letní kino. Tak pardon, aby jsme byli spravedliví, je tam posvícenský koncert, ale není datovaný přesně, protože posvícení je taky pohyblivý. Takže jsou tady vyjmenovaný některé traktory, ale tady sportovní karneval, městský ples, zasičský ples, čarodějnice, dětský den, podzimní koncert. My jsme tam totiž měli ten koncert, co byl v kulturním domě, tak aby to tam bylo teda. No. Proto se to tam vlastně dávalo. Ten podzimní. Podzimní nějaký. Ten není specifikovaný. No, tam byl kulturní dom. No. No. Já bych ještě doplnila, že je zvyklostí, že pokud se pořádá nějaká akce, která není uvedená v té vyhlášce, tak ti pořadatelé požádají o výjimku, o udělení výjimky. Dokonce jsme psali vždycky na město a psali jsme i na policii České republiky, aby o tom věděli. Jo, a byli jsme tam dokonce osobně. Jo, a konkrétně třeba to minulý rok, pak jsem byl osobně za paní starostkou a osobně na policii. Já říkám, že ty možnosti tady jsou. Jako. My o nich víme, proto to chceme pořádat. No to ano, ale jakože... Mně přišlo, že se jako bráníte, že vlastně nemůžete pořádat něco před 22. hodinu. My jsme dodrželi vlastně 24. hodinu, která tam je daná, a tu jsme dodrželi, my jsme ve 24, by tam byli lidi, tak prostě kapela 24.00 vypla zvuk, tečka. Jo, a tohle to tež bylo vlastně i na náplavce a všude, tak aby jsme dodržovali ty pravidla, které tam jsou dané a jsou nastaveny, a je to i vlastně korektnost vůči těm lidem, kteří byli tak hodní a dovolili nám to jako schytelně. Komise. Nebudu komentovat činnost komisí, činnost komisí, to si necháme na jindy. V nějakých věcech se nic jako nestalo, že jo. Ptám se, dotační komise, mediální komise, komise pro podnikatelské prostředí. Nemáme tady v těch komisích jakkoliv hledat zastoupení, chtěl bych se zeptat některých týdny, v některých méně měsíců, některých více měsíců, tak jsem se chtěl zeptat, jestli budeme osloveni pro doplnění těchto komisí, a zvlášť bych se zeptal na budoucnost, činnost, existenci dotační komise. Bych řekla, že výzvu na obsazení komisí jste dostali úplně na začátku volebního období. Ano. Je pravda, že jsme ji teď nezopakovali, můžeme to formálně udělat, nicméně těm doplněním jsme otevření v momentě, kdy některý člen, který opustil komisi a byl z vašich řád, a není ta komise, není to ten post obsazený, my uvítáme, pokud někoho navrhnete na doplnění, dáme to na radu a můžeme schválit. Můžeme to udělat i tak, že vás k tomu vyzveme. Je pravda, že jsme se k tomu nedostali. To je asi tak jako všechno. Ale ty komise určitě budeme rádi, pokud doplníte své zástupce. Například v mediální komisi, což je teda reakční rada novin, tam některý subjekt, nevím, který nemá zástupce vlastně vůbec. Jeden neměl zástupce od začátku. Teď na posledním jednání rady jsme tu komisi doplnili jsme ji zástupcem vlastně jako nezávislým ze základní školy, která projevila zájem, aby
mohla být účastná ta mediální komise. Takže určitě komise jsou otevřené a můžeme to vzít jako úkol, pokud to takto jakoby nestačí, že bychom vás obestali výzvou. Asi by to bylo formálně ano, ale nicméně to berte tak, že v okamžiku, kdy rezignuje některý váš člen komise, tak automaticky prostě vyberte někoho ze svých řad a můžete nominovat. Jo. To není potřeba čekat na nějakou výzvu rady, protože byl to váš zástupce. A pokud máte náhradníka, tak ho navrhněte a ušetříme si korespondenci. Tak to pro nás nová informace. Ale berte to tak, jakože prostě... Je poradní orgány rady, tak myslím, tak rada by... Ale není, nebyl odvolán, jo? Je to prostě někdo, kdo... Případně třeba mediální komise, Olina byla odvolána. Jo, dobře, ale... Ale já si myslím, že tam v tom zápisu zrovna přímo proběhlo, že současně máte možnost a prostor navrhnout kohokoliv jiného. Nejsem si tím teda jistý. Dobře, ale tak jako výzvu pošleme. Tak. A co se týče dotační komise, ta je nyní vlastně nefunkční, jsou v ní dva členové. Ten postup, jak jsme jakoby zvážili interně, vidíme tak, že bychom ji rádi doplnili. Rádi bychom ji doplnili až poté, co upravíme pravidla pro vlastně další kolo té výzvy na městské dotace a chceme doplnit tak, nebo respektive chceme doplnit o to, co vzešlo vlastně z toho z několika měsíčního nedorozumění, tak, aby ten systém byl funkční. My jsme si definovali nějaké konkrétní věci, možná si to můžeme tedy probrat někde jako jinde, a tady nezabíráme bod různé, ale jako ten postup je takový, že jsme si pojmenovali nějaké nedostatky, ty chceme doplnit do pravidel, aby ta nová komise měla vlastně jasné zadání, s čím může pracovat. A rádi bychom poslali výzvu na doplnění té komise, plánujeme to někdy během léta, protože ta další výzva na městské dotace by měla v letošním roce být dřív, a to asi víte, tak to bylo plánováno, že bude zveřejněna v říjnu s dřívějším termínem pro podání těch žádostí. Tak aby to bylo stihnout do konce roku. Ještě, jestli někdo ze zastupitelů něco má, není přihlášen, tak. Já jsem chtěla ještě mluvit, ale už. To je škoda slov, nikdy ne. Ne, tak Hanák ještě, když tak potom. Ne, já jenom navážu na ty komise a návrh města. Já samozřejmě jako veřejnost se můžu o činnosti těch komisí dozvědět ze zápisu. A buď tam nejsou, anebo se tam objevují strašně pozdě. Některé třeba vůbec nerozumím. Podnikatelská za tento rok vůbec nic. Životní prostředí má zápis konání 10.10.23. A zápis se tam objevují vlastně 20.11.23 a určitě vím tebe, Petr, že konala, že jednala, ale proč tam ten zápis není, to je moje otázka a u ostatních je to často i spožděné, to je jedna otázka a zároveň k webu bych se chtěla zeptat k zápisu ze zastupitelstva, proč tam není audio nebo video záznam, anebo odkaz alespoň. Toho posledního myslíš? No, snad ze všech by to mělo být, ne? No, tak jo, tak to tam dohrajeme, ale z toho posledního, to myslím, že to bylo to poslední, co jsem máte to na křižovatkách, což mi nepřipadá. No, ale tam je videozáznam, to, co nahrával Honza, že jo? Ale ten audiozáznam, vždycky tady máme diktafon a na to minulém zastupitelstvu se stalo, že nebyl smazaný předchozí záznam a ono se to tam celý nevešlo, takže se to jako nenahrálo, jo? Tam prostě byla technická závada. Takže poučení
Promiň, jo, a ten, tohle to je jako pro los nebo pro město, co natáčíte? Tady to natáčím už asi pátým rokem já jako soukromou jako činnost. Jako soukromá osoba. Jo, je to na ale určitě na tom webu může být i odkaz no, na to jo, ale uděláme. Jenom tam musíme dát, že to není oficiální záznam, je to prostě jako no. Každý z další si tady může natáčet. Ale krom toho jako, ale město teda má YouTube, tak proč by to nemohlo být tam, že? Protože se to zastupitelé někde neodhlasovali. Aha, to oficiálně schválené. Několikrát se to zamítlo. Jako to byla moje otázka, no k tomu, těm spožděným zápisům a k tomuhle záměru. Nicméně dík za tou připomínku, protože tímhle tím zařízením, který tady máme dneska jak mezi sebou, bude vlastně zabráněno tomu, že bude nám státcem, teda doufám, jestli to povedlo letos, teda dneska, a bude ten záznam celého dnešního jednání zaznamená v té aplikaci a my bychom rádi, ty výstupy nějak jako zpřístupnili jako veřejnosti, prostě děláme to postupně, jo? Jak prostě se s tím učíme všichni pracovat jako v rámci zastupitelů. Takže do budoucna ten výstup vždycky budete mít opravdu přístupný i s tou minutáží, tak jak proto tady se hlásíme do té diskuze přihlášením z minutáži, takže tak, abyste to měli mít potom snadno dohledatelný k bodu, diskuzi a tak. Takže snad se to povede, vidíme, jak se Honza se k tomu Honza, veď, jak to rozlouskne a doufám, že to bude jako funkční. Uh-huh. A ty komise, třeba ta podnikatelská se letos nesešla vůbec? No, ta se tady ještě neschází. Ta se tady neschází. Životní prostředí, proč nemá zápisy teda, když se schází? Jako je to už teď spíš dotaz na předsedy komisí. Jo, máme nějakou Je to komise rady, my jsme teď na to jednou upozorňovali. A děje se to prostě pořád. Podnikatelská komise se sešla za celý to období dvakrát. Když jsme chtěli, aby se odvolala bývalá teda předsedkyně, tak vy jste řekli, ne, to je vlastně všechno v pořádku a my to jenom trošku upravíme. Dali jste tam někoho novýho, pořád ODSka, a zase to nefunguje a zase se nic neděje. Tadyhle odvoláte teda z mediální komise, ale tadyhle podnikatelská komise. Ještě uděláte teda jednací řád, že se to takhle na měsíční bázi se tím lidem vyplácí odměny nesmyslně. Když ty komise vůbec prostě nefungují a nejednají a necháváte to být. Dva roky jste to nechali, teď roka tři čtvrtě jste to nechali prostě být. Co směrem na pech, když to tak řeknu. Mně to teda přijde vlastně smutný. Jako, a je mi to vlastně líto i oproti těm komisím, které jsou funkční. Tak. A já si myslím, že to nejsou jednotky. Jako komise životního prostředí se naposledy sešla, kdy to bylo minulý týden, předminulý týden, když tady bylo veřejné projednávání té náplavky. Je z toho zápis, ale je v rámci výboru rozvoje města. Jakoby po komisích, aby třeba tyhle ty společné jednání překlápily do jednotlivých zápisů, mi připadá možná trošku zbytečné. To je jediná, která je takhle propojená s tím. Byla tady i komise sportovní, komise, byly tady zástupce z komise investiční a stavební. Komise školská se schází naprosto pravidelně, ještě ve větší frekvenci, než je to předepsáno. O komise životního prostředí musím říct, že se schází také s nějakou pravidelností, ale je ještě jakoby k dispozici v momentě, kdy poptám, aby mě něco konzultovali. A k tomu vlastně ty zápisy přímo se nevedou. To znamená, že ty komise nedělají zápisy, anebo město nevkládá na web? Ne, tak teď jsem vysvětlovala něco vlastně trošku jakoby jiného. A to moje otázka směřovala k tomu. Ale já bych jakoby to shrnula tak, že ne všechny komise pracují se stejnou frekvencí a se stejným úsilím, že některé zápisy dostáváme pozdě, v momentě, kdy je máme, tak už to přímé překlopení na ten web je zajištěno. Tak třeba tady stavební komise a investiční, ta se schází nebo neschází? Poslední jednání bylo v únoru 23. Tak a zápis se tam objevil 25.8. Já to teď jsem si tady nedívala. Ne, pak ještě určitě se sešli a
Tak to problém. Nemáte to tam. No, jo, to takže to vypadá jako, že nekonáte, že jo. Takže asi by bylo dobré se na to podívat. Ano, je tam 11. Já bych to poznal za pár dobyš. Na webu jsou uvedený grafy, co se týče stavební komise při jednání za loňský rok. Pardon, že se to můžu takhle ještě odpovědět. Při jednání za loňský rok tam jsou uvedený, jsou tam zápisy. A teď měla to společné jednání s tím výborem rozvojem a s dalšími komisemi. Takže se neschází každý měsíc, teď už jsme ve čtvrtém měsíci. A měla teď konc jednání v 11. Je to v rámci toho společného jednání, je to uvedeno výběru rozvoje města. A povodňová komise? Povodňová komise se sešla, jednak není hrazená, ta nespadá do režimu těch ostatních komisí. A povodňová komise se sešla letos z kraje roku, řešili, prosím. Já ještě neříkal přestupku. Přestupková, to se taky jiný režim. Takže páni, na přestupkovou komisi můžete snadno přijít. A povodňová komise měla informativní zkusku, abychom si řekli vlastně, co kdo v rámci té komise v případě nějakého ohrožení koná, kde jsou jaké části potřebné výbavy, ale není potřeba, aby se scházela v tom režimu. Prostě to není poradní orgán, to je prostě krizový řízení v podstatě. Ještě s dovolením, já nechci zdržovat, ale kontrolní výbor na každém zastupitelstvu a finanční výbor přináší zprávu. To znamená, že je zápis. Tak kontrolní výbor měl 19.2. jednání, udělali zápis a vloženo to bylo 3.4.24. Jako proč tam je takové problém? Protože musí projít to zastupitelstvo. Musí projít zastupitelstvo, jo, musí projít schválení. Je to tak. A tak to zastupitelstvo projde. Tak zpráva kontrolního výboru se týká zastupitelstva, jestli mohu teda odpovědět. Zastupitelstvo města vezme nebo nevezme na vědomí. Pak je nějaká doba, která trvá vlastně ověřovatelům, zdali všechno. A až je to všechno, celé to kolečko uzavřené. Jakmile já jako předseda kontrolního výboru dostanu zprávu, že je zastupitelstvo na webu, tak já píšu okamžitě na podatelnu a Katce Rachovcové, ať vloží oficiální zápis z výboru nebo z komise vlastně na společnosti. Takže zastupitelstvo bylo 28.2., kde ty jsi přednesl ano. Zprávu. Zastupitelstvo bylo vloženo 15.3. a tvojí zápis 3.4. Proč tam jsou takové dny? To strašně dlouho. Pamatuješ si, když my jsme to dělali a byl tam víc než týden, tak se vám to nelíbilo. Já se ptám, proč to tak dlouho. Já dohledám e-mail o tom, že jsem psal na podatelnou obložení na web města. Nemám s tím žádný problém. No, já nemluvím o tom. Jo. Já mluvím o webu města. Jo. Já bych se chtěl zeptat, v jakém stavu je záležitost městský dům náměstí a rekonstrukce budovy úřadu. Má to nějaká architektonická soutěž, bude tam nějaké smlouvy, tak jsme se dostali na tu dobu. Je to ve fázi dokončené dokumentace pro územní rozhodnutí, probíhá projednávání s dotčenými orgány a správci sítí. Aktuálně řeší se umístění trafostanice, která je v současné době na ve dvoře v místech na soukromém pozemku. ČES vyžaduje posílení té trafostanice, takže architekti řeší vhodné místo na umístění a vlastně vyvázání se z těch podmínek soukromého investora, teda soukromého vlastníka, a aby to bylo na městském. Takže je to ve fázi projednávání a podání žádosti o územní rozhodnutí. Jak to mám ty pozemky? Prosím. A ty pozemky? A se sousedama řešíme městský dům samozřejmě, protože tam byla kolize s osvětlením sálu, kde sousedi se zbouřili proti tomu návrhu tak, jak byl proveden. Jsme se snažili to vyjednat nějaké kompromisní řešení, protože s nimi potřebujeme provést změnu části pozemků v tom dvoře.
že nějaké dohodě došlo, pravděpodobně je to v tuto chvíli projednatelné. Ale trvá to samozřejmě, jako táhne se to. Tak někdo další? Pan Táčner. Dobrý večer, Martin Táčner. Já jsem si dovolil zaslat zastupitelům tuším 12.3. dopis ohledně našeho záměru kolem kulturního domu. A tím souvislosti vlastně ohledně zásad spolupráce s developery a smlouvy o spolupráci. Já principiálně souhlasím jakoby s těma zásadama, chápu jejich potřebu, měl jsem výhrady k tomu, kdy a jak bylo startováno, ale to v podstatě není to, co teď chci zmínit. Ale já jsem ohledně záměru, který tam teď máme, tak na něm pracujeme od roku 2016, kdy jsme to řešili s panem Usočenským, s bývalou radou, která dávala nějaké podněty, které jsme zapracovávali. A dál jsou to takhle, dostali jsme se do fáze, kdy jsme v roce 2021 podali žádost o vyjádření města a řešili jsme všechny potřebné věci. Vzhledem k tomu, že ty procesy trvají výrazně díl, než trvat mají, což jsem přikládal i nějakým tím, v tou přílohu k tomu tý naší reakci, tak jsme se dostali do fáze, že jsme postavili před to, aby jsme podepsali nově vytvořený zásad, který vznikl až potom, co my jsme si tenhle náš záměr projednali. My jsme se dvakrát jednali už o smlouvě, o spolupráci, dokonce jsme ji posílali do toho, kde byla nějaká diskuze nad nějakou částkou a nad nějakou participací. To bylo zamítnuto a přistoupili jsme v roce 2022 k tomu na vlastně podmínky bývalého zastupitelstva, bývalé rady. To jsme odesílali 18.7. mailama, protože jsme měli stihnout, co bylo v komunikaci domluvené, aby se to stihlo projednat na radě, tak jsme to odeslali. Tím, že na to nebylo reagováno, neproběhlo to, tak jsme se dostali do fáze, že dneska je po nás požadovaný v podstatě dvojnásobný příspěvek a dvojnásobná participace na tom projektu. A jenom díky tomu, že vlastně ty procesy, které tady běžely, tak se natáhly do takhle hrozně dlouhé doby. Mě v té souvislosti pak úplně jako překvapuje, tady jsou plány na halovaná plavku, kde jakoby město plánuje, že teď se to začne a v roce 2024 jako bude stavební povolení, územní rozhodnutí a já si u toho vždycky promítnu tu moji dráhu, kdy od roku 2016 to připravu a od roku 2021 to mám na úřadě a čekám, abych to dotáhl. Jo. Tak mi pak přijde jako, mně by se líbilo, kdybych dokázal ten projekt udělat za dva roky, připravit to, ale nedokážu to, protože nefungují ty protistrany a ty požadavky, nebo ty termíny. Kvůli tomu jsem poslal dopis zastupitelům, ať zváží, jak teda přistoupí v kontextu tohle, co jsem zmiňoval, k tomu, jak bude přistupovat k nám s náma v rámci té smlouvy o spolupráci, jelikož cítím, že my bychom měli být v těch intenzích, těch podmínek předtím, protože jsme se snažili tu smlouvu uzavřít a nebyla uzavřená ne naší vinou. Všechno. S dovolením na část toho budu reagovat, nemůžu samozřejmě mluvit za předchozí vedení. A ten datum 18.7.2022, který jste zmiňoval, že jste posílal něco mailem, nevím, komu jste to posílal mailem, protože na podatelně úřadu, nevím, myslím, že mailem jste se s Ivanou na to koukali, že jste nic nenašli. A potom jste, myslím, když jsme se o tom bavili, tak jste zmiňoval, že jste to následně posílali datovou zprávou. A ani tu datovou zprávu na úřadě ve spisové službě nemáme. A podotýkám, že veškeré datové zprávy, které na úřad přijdou, se automaticky překlápějí do spisové služby. Nemáme tam pod ní žádnou stopu. A ani nejenom, že bychom hledali to jedno konkrétní datum, ale prostě hledal se časový úsek v podstatě o těch prázdninách a ani od vás, ani od Great Home jsme nic nenašli.
Takže proto jsem vás, kolegyně Pecová vás oslovila, jestli máte tu datovou zprávu, aby jsme to IDčko prostě hledali, protože se může stát, že se tam třeba dá nějaká příloha, která neprojde tím systémem, nepřiloží se to a vrátí se to zpátky. Tak aby jsme to dohledali, protože když máme to číslo, tak se to hledá jako jiným způsobem, než když prostě hledáme jenom toho odesílatele. A zatím nemáme od vás nějaké potvrzení o tom, že ta zpráva skutečně existuje a že které máme nějakým způsobem hledat. To je jako k té záležitosti jako doručené. Jestli nevím, jestli s kolegou, co byli ve vedení města předchozím, jestli mailu máte, já jsem se dotazovala svých kolegů, zastupitelů, jestli nám něco přišlo, protože já jsem to ve svém mailu, na kterém mi chodili věci zastupitelské, nic nenašla a kolegové, teda, které jsem oslovila, tak nenašli taky nic. Takže to je jenom jako, že jsme se tím zabývali a snažili jsme se dopátrat teda toho, jak to je, protože ty věci, které jsem k tomu záměru Letka 2, myslím, že se to jmenuje správně, tak co jsem dostala, tak informace jsem dostala v takovém jako tenkých deskách od bývalého pana tajemníka, který mi to předával s tím, že město požadovalo ve smlouvě o spolupráci příspěvek ve obdobné výši jako Skanska byla, to znamená 650 Kč za metr čtvereční čisté podlažní plochy. Vy jste navrhoval 250 Kč za metr čtvereční. A víc k tomu nemám, že by od vás přišlo něco, že byste souhlasil s tím původním návrhem. Jo? Takže nemůžem vlastně my o něčem jiném se bavit, protože žádný jiný návrh nepřišel. Není zaevidován prostě na úřadě a ani v té složce, kterou jsem dostala od pana Dědiče, tohle to prostě není. To je jako jedna rovina toho, té záležitosti. A druhá rovina je, že nemám informaci o tom, když říkáte, že vlastně to celé stojí na tom, že vám to brání projednání od úřadu, tak jestli máte to, o čem jsme se tady bavili v souvislosti se Skanskou a s domovem zahradě, o těch příslibech o napojení na kanalizaci, jestli od VKM ten příslib máte, jestli máte stanovisko od nich, že vám tu kapacitu rezervují, abyste ten bytový dům mohl postavit. Tak začnu teda od začátku, tak já jsem v době, kdy jsme posílali nebo za firmu ten souhlas nebo tu akceptaci té částky 650 Kč, tak jsem byl zahraničí, vrátil jsem se a měl jsem nějaký jakoby rodinnou tragédii, takže prodyšel kolega a mám tady, šlo to z e-mailu Ondřejtička Zouzal Grejdovou a šlo to 18.7. na e-maily starostazavina.žlutica.cz.peníže@gmail.com Jo, to tady mám pro paní Pencovu, takže to tady dám, to jsem slíbil, tak že to doložím. Jo, ona už není. Tak teda, jo. Takže to je vlastně tady šlo. Martinek, kdy teda přesně? 18.7. Už to jméno, ze kterého to šlo, to nebylo teda vaše jméno. Zůzal. Zavináš Gejdom. A ono je to trošku, nebo ono je to v podstatě i to, co jste říkala vy mně, když jsme řešili ten projekt několikrát spolu, tak pak třeba trvalo 3 měsíce, když jsem apeloval na to, protože máme vyjádření, tak jsme došli k tomu, že se tady ztratila dokumentace. Ale to přece není naše chyba, že se tady ztratila dokumentace. A nám díky tomhle průtahu jsme došli k tomu, že jsme později podali vyjádření, přišli jsme o kapacitu, ale na tom teď pracujeme, hodně ten projekt přepracováváme, budeme řešit odvádění splaškových vod jinak. Ale to přece VK nesouvisí ze smlouvou o spolupráci s městem nebo z výšší příspěvku města. Souvisí to s tím, že jste říkal, že to, že nemáte uzavřenou smlouvu s městem, je to, co vám brání v realizaci toho záměru. A já jsem, proto jsem se vás ptala, jestli máte možnost napojení se na kanalizaci. Ne. Protože to je další podmínka pro to, abyste mohli záměr zrealizovat. Tak, to přepracováváme, protože díky tomu, že jsme neměli ty vyjádření, ty termíny, které jsme měli mít, protože od města jsme na něj čekali z roku 2021 do roku 2023, kdy jsem v roce 2021 požádal město o vyjádření k záměru a dostal jsem to v roce 2023, což je 2 roky jedno vyjádření od města. Jo, nebo, takže proto jsme to nedotáhli a my teď projekt přepracováváme, ale teď je zásadně o to, že my jsme požádali, aby jsme uzavřeli smlouvu, když jsme to připravili v roce 2022,
díky tomu, že se to ztratilo nebo to někde zapadlo, tak teď je od města po nás požadován dvojnásobný příspěvek. A mě to neštěje, že je to korektní. Když ta chyba vznikla tím, když my jsme to chtěli za těch podmínek, který to tady uzavírali jiný, a přijde mi, že se v podstatě čekal, až se nastaví, říkám, jak mi to přijde, až se nastaví pravidla pro developery, aby jsme spadli do nějaký jiný taxi. Protože jsem to několikrát urgoval a vždycky to bylo, dodejte tohle, protože se to ztratilo, dodejte tohle. Mám to tady chronologicky, tady nebudu tím zdržovat, ale chronologicky jsem vlastně to, několikrát jsem to dával na město, kdy vlastně jsou všechny úkony, co jsem dělal, co proběhlo od toho roku 2021. Nezmiňuju to, jak jsme to tady projednávali s odpočinským od roku 2016. Ale pracujeme na tom takovouhle dobu. A teď mi přijde, že to není úplně košer. Já si nemyslím, že to není košer. Tím, že to je správně s těma, bych se do toho nezamotal. Myslím si, že to je v pořádku ten postup. Že i když jste dostal od města v loňském roce to stanovisko, tak zásady ještě schválené nebyly. Zásady jsme schvalovali až v prosinci. Ano. Proč jsem teda mohl zavřít tu smlouvu jako z Kanské, když jsem to žádal? Protože jste nepřijal ty podmínky předchozí. Já vám říkám, že máme jedinou složku, kterou jsem měla, byla korespondence vás, bývalé rady, pana tajemníka, a měla jsem tam velkým, jako napsáno ručně, že město požaduje 650 Kč za metr čtvereční a vy jste navrhoval 250. Jinou informaci jsem neměla, jinou informaci jsme ve spisové službě nenašli. Pokud jste posílal e-mail na jednotlivé členy rady, není to oficiální podání, není to napodatelně, prostě podatel na to nemá zaevidováno. Já si k tomu můžu dodat, 18.7.22 přišel e-mail na ty adresy, který jste jmenoval, s tím, že na konci toho e-mailu se píše upravenou smlouvu zašlu zítra datovou schránkou a e-mailem. A byla přílohou týhle zprávy. Tady byla příloha, ale vy píšete, že ta oficiálně to pošlete datovou schránkou a e-mailem na podatelnu. A já nevím, jestli k tomu kdy došlo. Já se obávám, že nedošlo. A ta příloha je PDF nebo Word? Tak jestli je to Word, tak ten není problémová příloha, aby to datovkou neprošlo. Problémová je. Já si myslím, že to z vaší strany nikdy nebylo zadesláno do datovkou. Neodešlo. A tím pádem se to nikdy nedostalo do datové služby. Do spisový služby. No, do spisový služby. Datová schránka, spisová služba. Tak. To já prověřím od kolegy, já jsem tady nebyl, že mi snad zkusí něco vyjet, ale vzhledem tomu, že jste to dostali všichni členové rady do mailu, tak si myslím, že by to mohlo být akceptovatelný. A tam byl problém to, že já jsem tady léta řešil, jakým stylem mám podávat věci na město. Protože když jsem to podal na podatelnu, tak od vás od rady jsem dostal zprávu, jo, to někam tajemník dá, to je špatně, radši to pošlete tomu. Takže jsem dospěl až k tomu, že jsme to posílali na všechny členy rady, aby to bylo jasné, že jsme to poslali, že jsme to dodali. A vzniklo to přesně proto, že se tady věci ztrácely, jako se ztratila naše dokumentace, na kterou je jasně papír, že jsem to předával fyzicky na podatelnu a ztratila se. Tak se asi ztratilo i tohle, nebo zapadlo. No a předtím, kdybyste poslali datovou schránkou tu zprávu, tak ta se neztratí, protože tam přiložíte PDF-ko, prostě se to nahraje do spisovky a všichni to máme elektronicky a jsme všichni spokojení. A když to dám na podatelnu a ztratí se to, tak je to špatně? Já nemůžu mluvit za období, kdy jsem tady nebyla. Já vím, ale já vám na to nedokážu v tuhle chvíli odpovědět, prostě jsem tu nebyla. Já vám na to ale taky nedokážu odpovědět, protože tam sice jsem na té letnici v tu dobu byl, ale já vám nejsem schopný říct, co se stalo 19. července 22. Jestli se, já jsem přesvědčený o tom, že když se tady dávali věci na podatelnu, tak se ty věci nestrácely. Jestli nemůžu, no teď, ale já vím, já se budu prostě podatelně zastávat v tomhle tom. Já jsem přesvědčený, že 99,999% dokumentů se prostě na podatelně nestratilo. Ano, ale a vypadá to, že jste jedinou oběť tady v Lipčicích, který se ztrácí dokumenty, já o tom prostě nejsem úplně přesvědčený. Paní starostka, že ta dokumentace se ztratila, byl jsem vyzvaný, jak ji doložím. No, protože ji nemáme, já jsem tu složku, co jsem dostala od tajemníka, je takovýhle tenký destičky, kde je ta korespondence, ale nebyla u toho dokumentace. Už jenom za to bývalý vedení. Na podatelně se nic nestratilo, můžeme si to ověřit a viděl bych to jako velký, jakoby problém. Nic takového jsme neřešili, že by se tam napodatelně, protože kolegyně
na podatelně Pencová je velice zodpovědná a všechno prostě bylo. Takže jestli se ztratila dokumentace, kterou jste někam, někomu tady dal, o tom nic nevím, není mi to známo. Ale na některé ty věci si vzpomínám, jak tady padly, ale popírám to, že by se neřešilo něco z rady nebo z datových schránek, kdyby se něco ztratilo. Ne. To prostě není možné. A navíc, jako mě zaujalo to, jak paní kolegyně starostka říkala, že nic nedohledali, prostě to tam není, takže... A když třeba přinesu, jako že mám teda předání, že jsem sem dal dokumentaci, tak vy tady máte. Tak. Jo. Nebo se ztratila? Teďka no. Tu aktuální, tu má kolegyně na straně majetku. Nemyslím to, co jsem znovu poslal e-mail nebo nějakou komunikaci. Ale tu, kterou jsem dal kdysi, normálně na podatelnu, mám na to papír, protože jsem to dával, já jsem to dal na podatelnu a vy jste mi říkala, že se ztratila. Nebyla nám předána, to není tady k dohledání. Dobře, takže se nestratila, akorát se neví, kde je, dobře, formálně. Pane Tářeně, ale to jsme si už řekli asi 10krát. No, ale já jenom reaguju na to, že jako... Že a nevíme, jako ano, pravděpodobně jste jí doručil na podatelnu, tam se zaevidovala a pak jí dostal někdo k vyřízení. A kam to doputovalo, prostě nevím. Já to prostě nedokážu teďka dohledat. A mně přijde, že tam je nějaké pochybení, na které doplácíme my teď. A to je celý vlastně tady kolotoč. Proč ale já myslím, že nedoplácíte na to, že se ztratila dokumentace. Doplácíte na to, že se nedohledala ta datová zpráva, kterou říkáte, že jste odeslali. Kdyby ta zpráva se dohledala, tak se můžeme bavit o znění smlouvy v původním znění, ale tu zprávu prostě nemáme. A já vám říkám, že jsem od pana dědiče dostala k dispozici složku, kde poslední korespondence je, že nepřistupujete na ty podmínky, které po vás rada chtěla. A to, ono a to si říkáme do kolečka už po XT. Ono se to neobjevovalo ani v zápisech rady, že jo, ty naše jednání. Já vím, že jsem přišel na radu, která byla oficiálně zvolaná, na kterou jsem byl pozvaný, kde jsem se potkal jenom s panem Peníškem, který mi řekl, že nikdo o tom nevěděl, že jo, a nedopadlo to. Takhle se to táhlo celou dobu. Já nevím, jestli vám přijde jako hodně parádní, že mě podám žádost o vyjádření záměru v roce 2021 a dostanu reakci v roce 2023 po několika rubencích. To vám nepřijde, že to je třeba jako nějak jako úplně neparáda? A tedy, abych vám znova řekla, že ano, trvalo to déle, protože jsme hledali tu dokumentaci. A pak jsem vás požádala, abyste nám ji poslal a pak jste stanovisko obdržel. A díky tomu jsem se dostal právě do toho, ne. Že... Ne. Kdybyste měl vydaný stanovisko od VKM k napojení na kanalizaci, tak stejně jako ostatní subjekty, který ho měli a prodlužovali si ho, tak jste si ho mohl prodloužit. Vy ho nemáte v tuhle chvíli. Ale já neřeším, kde to VKM. Já vám, ale vy říkáte, že kvůli úřadu nemáte... Ne, já říkám, kvůli tomuhle se dostávám do nových podmínek pro developery. To mě říkám. VKM já tady neřeším. To řeším tím, že celýma kruptáma se mi to zdežel, mohl jsem si to udělat líp. To je asi moje chyba. To je moje chyba, za to nesu zodpovědnost. A plně, a jestli to bude tak nebo tak, tak to nesu zodpovědnost já. Ale říkám, díky průtom, který tady nastali, tak já jsem se dostal ze starých podmínek, který jsem chtěl akceptovat do nových. Dohledejte tu datovou zprávu. Já myslím, že víc už novýho si neřekneme, no, že už jsme to všechno si řekli. Tak jestli má někdo... Já bych si dovolil jenom ještě říct, Martine, to, že tím, že si, a bylo to už tady řečeno, si nepřistoupil na původní podmínky 650 Kč za metr čisté bytové plochy a navrhoval si jinou částku, takže bylo to na té straně. Pavle, já jsem ti 18.7. posílal mailovou smlouvu, ty ostatní. Kde jsme na to přistoupili, protože jsme se bavili, že 20. To už jsou asi 3 roky, tak to si nemůžu... Je to 22, 18. Ale tahle smlouva nikdy nepřišla na město datovou schránkou. A mailově to nespustí, prostě ten proces. Maily to nespustí. Jo. Tak někdo další má ještě nějakou... poznámku. Tak, ukončuji dnešní jednání. Děkuji vám za věcnou konstruktivní debatu a přeju vám hezký večer.